Čaute príšeri, vítam vás bez zuba príšera, opäť pri ďalšom tutleskáste. Dnes tu mám opäť ďalšieho špeciálneho hostia a tým je pán Tasis. Vítam ťa, Tasis. Zdravíčko, zdravíčko. Ako sa máme, v pohode všetko? Pohodička, vyspanej, chill. Nádhera, tak som rád teda. Dobre, pán Tasis, ako si vlastne došiel k tomu svojmu menu, Tasis? Hele, začalo to niekdy v roce 2013, kde som začal hrozne nerdiť World of Warcraft. Založil som si novou postavu a samozřejmě zkoušíš nějaký ty jména, ne? Nic. Tam vidíš to tlačítko random, tak zkoušíš a teď ti tam vyjede takový jméno prostě. Jak si říkáš, Ježíši Maria, takhle tak jmenovat nechteš. Tak jsem to zkoušel. Asi po hodině a půl mačkání na random jména a tam říkám, a teď to co bude třetí odsaď, tak to nechám. OK, OK. A to je ono. Tasis, OK, OK. Je to nějaký... Jak se vlastně voláš s krásným jménem, jak se můžeme spýtať? Hele, jakoby... Chci jen to říkat? Ne, nemusíš, dobre, chápem. Takže vlastne pán Tasis. Tasis, si na YouTube alebo na Twitchi, alebo si na obi dvoch platformách, alebo jak to máš? Som na obojím. OK, na obojím. A koľko máš followerov teda, alebo jak ti to ide zatiaľ? Prosím ťa, na Twitchi 194. No. A na YouTube budu niekde na nejakých 260 rovných, yes. OK, pekne. A vlastne čím si začal ako prvé? Čo bolo také prvé? No, začalo to vlastne YouTubem. A to po takovém jako po postrčení od mých přátel, od mých známých, že bych měl dát na internet to, co stavím. Ono to celý teda původně začalo úplně Instagramem, ale to vynecháme asi celou tu část, jakoby. OK. Či začalo to akože na YouTube, hej? Jasně. A vlastně, co jsi stavil jako v Minecrafte hry, alebo? Začalo to tak, že já jsem vlastně tenkrát ve 2018 na Silvestra si založil single player svět s ex-přítelkyní. Že budeme čekat na půlnoc, prostě přišla nějak asi ve 4 hodiny ten, jo, prostě jak, že budeme celý den spolu. Hej, a teď hej. Jako, jo, ten dlouhodobý vztah, teď jako říkal, to na co se podíváme, třeba pustíme si film. A nepřišli jsme na to jaký, že jo, tak zahrajeme si něco, no a když ty hraješ střílečky, to já to neumím, já neumím to. Říkám, tak zapnu Minecraft, jo. Založil jsem svět, začali jsme tam něco jako stavět, tak jsme se jako střídali, že jo, v jedné stavby. A já tenkrát koukal na F2TV, vyhypa, znáš ho? Okay, no. To je anglický, nebo anglicky mluvící tvůrce, on je od někde ze severu Evropy, abych teď kecal, někde tam žije a on právě natáčel jako svůj single player svět, ale postavil tam obrovský hrad, prostě nádherný obrovský město, všechno v survivalu. A mě to hrozně inspirovalo, že jo, takže já jsem na tom světě pak dál hrál, začal jsem si tam něco stavět, v té době vyšly ty nové vesničky v Minecraftu, tak jsem si tam jednu obsadil, začal jsem ji jako předělávat, upravovat. Okay. No a asi po dvou letech prostě hraní na tomhle světě jsem to ukázal kámošům a právě ty kámoši jako ty kráso, to je hustý, to jako zkus nikdy natočit, dej to na YouTube, prostě to ti dostane někam, jo, někam ti to posune. A říkám, že to moc nevěřím, tak jsem teda udělal nějaký screenshoty, dal jsem to právě ten Instagram, pak teda jako tam to někdo objevil, zalíbilo se to, byly tam hezký komentáře, potěšilo mě to, ale pro mě to bylo jako končil, že si stavím ten svět, víš, že to jako... Jo, někdo si sedne, maluje si, tak já jsem si jednou za měsíc sedl, otevřel Minecraft a postavil jsem si novou budovu, že jako to prostě, jo, nebo takhle jako jsem si tak jako uklidňoval. No a pak teda říkám, tak já zkusím ten YouTube, no. Natočil jsem pár videí na YouTube, našlo si to pár lidí, mě to nějak nebavilo, tak jsem si dal třeba rok pauzu a každý měsíc mi ty lidi psali, jestli vydám další video a kdy, jo, a takhle. Tak mi to bylo trošku líto, no. Tak jsem teda jako po tom roce vydal nějaký další video, začal jsem se k tomu vracet. A já jsem celou tuhle dobu vlastně, nějaký dva roky, sledoval Mac Citrona třeba. Okay. A to první natáčení videa, tak tomu mě vlastně tak trošku jako přimělo to, že on tenkrát udělal nějaký video, kde jako ukazoval, jak třeba si hrát s webkou, když máš takhle za sebou nějaký takovýhle pozadí, aby přesně mi takhle neblikala ta židle, jako to mám teďka, protože já to připravený nemám, ale on to tam vysvětloval, jak to nastavit, všechno správně, že jo. Hej, jo, takže mě to jako zaujalo v tomhle tom směru, takže jak jsem ho sledoval, tak jsem si říkal, tak mohl bych to teda zkusit, trošku rozjet. A on tenkrát začal hodně live streamovat, tak já jsem ho tenkrát jako fanoušek podporoval, koupil jsem si tam nějaký členství a tak. Okay. A pak jsem si všiml, že on v jednom tom členství, když už jsem začal znova natáčet a streamovat i na tom YouTube, tak on tam měl jako možnost, že za jedno členství, taky už trošku dražší, s tebou natočí i video. Okay. A to byl takový jako můj asi největší start, že já jsem ho chtěl jako podpořit a zároveň jediné, co se od něj chtěl vlastně, bylo, aby mě nazdílel, on to udělal. Uh-huh. A to mě jako extrémně nakoplo, no. On pak zapl stream v 9 večer a říká, přátelé, se omluvám, že jsem to nezapl ve 2020, jak bylo domluvený, já jsem se zdržel na Discordu s Tasisem.
tady je jeho YouTube kanál, ne? A teď já na tom streamu Wow. koukám, teď jsem se úplně zhrozil a najednou 150 nových odběratelů prostě na tom, ne, už kartu, Ježíši Maria, co se to děje prostě. A ty lidi tady, ti, co přišli s ním, tak takový ten jako základ tady té komunity, nebo ty nejlepší z nich v podstatě, tak ty mi sledují do teďka pravidelně na každém streamu. Okay, Tady okay. třeba Venca, že jo, Dia, Kamil, kteří hrajou i u mě na tom se, mají trafím a tak. Okay, A já jsem pak začal streamovat hodně, no, na tom YouTube. Koľko si mal vtedy rokov ešte? Jak si A hovoril, to je před rokem, to je před rokem, takže 24. 23, 24. OK, chápem. A vlastne ty si hovoril, že si aj na Twitchi. Jak sa vlastne dostal k tomu Twitchu, alebo? A právě, že potom jsem se jako bavil a bylo mi řečeno, že nemůžeš dělat videa a zároveň streamovat na YouTube. Můžeš, ale nesmíš nechávat záznamy na YouTube těch streamů. Protože ono to pak jakoby kazí algoritmus. Protože ten funguje, že ty děláš nějaký formát videí a pokud se ti ty videa víceméně jako shodujou stejně, tak to začne jakoby doporučovat potom ten YouTube. Ale když máš třeba 20-minutový video a k tomu máš 7-hodinový záznam streamu, úplně z jiné hry, úplně z něčeho jiného, tak ten algoritmus je z toho zmatený. Údajně. Nějak takhle jakoby to víceméně funguje, přesně to nevysvětlím, ale právě když tam začal vznikat takovýhle chaos, tak vlastně ty moje videa neměly žádnou dohlednost. Hej. Absolutně, právě kvůli těm streamům. Jo? A zase ty streamy taky ne, protože to zase kazily ty videa. Hej. To byly dva, úplně, že bych musel třeba mít jeden YouTube kanál na streamy, to můžeš vidět, že hodně tvůrců to tak má, že třeba Shorts mají na speciální YouTube kanál. A pak ty své hlavní videa mají na jiném kanále a pak třeba ty streamy úplně na jiném, anebo videa mají neveřejný třeba jenom pro členy nebo tak, a jenom členy ještě na YouTube nemám, že? No, takže jsem si řekl, OK, tak já začnu streamovat na Twitchi, no, že jako prostě přijdu úplně na jinou platformu. A to mě hrozně chytlo, no. OK, chápem. Chytlo tě to, protože například... Ale já nevím, jakoby mě hlavně chytlo to, že si s těma lidma povídám. OK. Já když tam něco tvořím, tak ty lidi mi do toho říkali, jak to vypadá, co by pozměnili, řeknou mi rovnou okamžitě ten feedback, že jo. Prostě já postavím, dejme tomu, zábradlí na nějakém domečku a oni mi řeknou, jako hele, to, takhle bych to neudělal, bych to udělal jinak. Máš tam třeba hrozně jako křiklavý kontrast barev, jo, třeba příklad. Tak já řeknu, jo, asi máš pravdu, zkusíme to jinak, aby to prostě nebylo takový, jako, že ti to vypaluje oči, jako třeba najednou prostě úplně jako nesedí k sobě barevně. Hej. Jo, takže takový ten okamžitý feedback a hlavně jakoby já se snažím si s těma lidma pokecat nejenom o tom, co tam dělám, ale celkově o všem. Jo, takže mě to jako chytlo v tomhle tom směru, že prostě si s těma lidma pokecám a tak. Hej, to mám taký pocit, vlastne ja to vždycky hovorím, vlastne, že YouTube je akože taký skorej offline content, kdežto ten Twitch je taký ten live, hej, že... No jasne, no. Máš tu interakciu. A zase záleží, jakoby, no, protože když na tom YouTube hodně streamuješ, nebo když vydáváš ty videa často, tak to zase není až tak offline. Pokud vydáš prostě, já nevím, 4-5 videí týdně, tak ti ty lidi dokážou reagovat rychle, protože to čekají, že jo. OK, hej, či vlastne hlavne teraz robíš Twitch, teda. Teď momentálně jo, no. Většinou tak jako měsíc něco stavíme, nebo nějakou dobu něco stavíme a pak z toho vyjde nějaký video, kde to okecám ještě předtím, než jsem to začal stavět. Pak je tam ten timelapse a pak je tam nějaká tam jako prohlídka ještě v tom videu. OK. A YouTube už venuje se ještě? Vydáš tam nějaké videa teda? Chtěl bych. Jenomže problém právě jako v prosinci třeba vyšly 3 videa, vlastně já jsem si řekl, že jedno video týdně. V prosinci to šlo 3 týdny za sebou a skončilo to vlastně vánočním videem. Silvestrovský úplně nevyšlo už vůbec a od té doby tak to víceméně stojí. Jo, dával jsem teď ještě nedávno video jako rekapitulaci od Vánoc do teďka, co se na serveru stalo. Ale já sám jsem měl teď od Minecraftu chvíli pauzu, protože jsem tam vlastně celý léto stavil ještě na tom YouTube. Pak celý léto každý den byl nějaký stream, prostě kde jsme tam něco stavili, ještě to můj single player svět. Na podzim vznikl můj server s Milanem, co máme společnou. A od té doby tak jsem na tom serveru, že jo. A třeba za prosinec, tak jsem tam byl fakt každý den, já jsem tam byl AFK přes noc prostě, aby jsem nějakým způsobem vyfarmil, aby jsem to něco produkovalo. A k tomu Silvestru už říkám, hele, jako Minecraftu už mám prostě dost, jako. Hej, chápu. Jdu po ulici a vidím něco zeleného, ale jak musel ty Black Creeper, chápeš? Hej, jo, s Magicom dáváš dole, ne toto. No, neměl jsem o to daleko, ale už jsem ty kostičky jdou všude. Neviem, aký máte policaj, je to modrých alebo zelených alebo? Modrých, no. Modrý, OK, chvala Bohu. A videl som nejakú zelenú bránu v takých kříklavé zelený barvy a říkám, ty vás tým stromem je creeper. No, fakt, to si nedial som, co sa ma To je super.
Dobre, a vlastne na tom YouTube teda si robil jaké typy videí, alebo iba čisto Minecraft, hej, hry, alebo No, spíš? ale co se videí týče, tak to bylo všechno o Minecraftu. OK. A co se týče jako streamu, tak tam jsme odehráli Mafii vlastně dvojku. A co tam bylo za hry? Něco, nevím, už ani co jsme tam odehráli za hry. Ale odehráli jsme tam spoustu her nějakých, jako takhle, jako příběhových. Valorant jsme tam hodně hráli třeba. Tak, ale samozřejmě jako nejvíc tam bylo toho Minecraftu, no. OK. Nějaké reakce, ale tak to si neplánoval, nějaké komedy sketchy, alebo něco také? Ale reakci jsem měl jenom jednou v životě. A to ještě tak jakože for fun, protože se to týkalo člověka, který ho sleduju, a byla to jedna taková relativně nedávno odehraná aféra. OK. Teď ano, tak jsem si řekl, že na to jakoby zareaguju, ale spíš... Já jsem tady nechtěl jako pojmout jako reakci, spíš mě samotného zajímalo, co se vlastně stalo, protože tam měl být nějaký stream, který měl trvat nějakou dobu a najednou se v půlce, možná ještě dřív než v půlce ukončil. Ale žádný info nic. A já teď jako od 1. nebo od 6. prosince do teďka, což je 21. ledna, tak mám vlastně každý den prostě stream minimálně 6 hodin. Jo, že neměl jsem den off prostě. Jo, takže jakoby ono potom, když těch 6 hodin streamuješ a do toho ještě se chceš podívat na nějakou reakci třeba na YouTube, která trvá 2 hodiny, jo, a do toho ještě máš nějaký osobní věci, tak a spánek a další věci, tak to nějak jako nejde, že jo, dohromady, to už je moc času prostě, tak jsem si řekl, mrknu se na to na streamu. Takže to se teoreticky dá brát jako reakce a no, jako asi se na to nechystám úplně, no. OK, chápem. A vieš nám povedať vlastne, o čom bola tá reakcia? Akože do koho sa týkala, alebo radšej nie? Ja to asi takhle nechci to, ale myslím si, že kto sleduje takhle, co se deje na Twitchi, nebo kto sleduje mě, tak to ví, protože sme na to koukali, jak nejak všichni, celá moje banda. Okay. Ale je to proste jedna streamerka s jedním streamerem, se něco stalo proste mezi sebou. Což je víceméně jako na Twitchi obden, jo, nic něco takového děje, takže... No, a tady to je prostě holčina, kterou sleduju nějakou dobu, baví mě a najednou prostě se její stream vypnul před jako úplně mimo jako plán a mě zajímalo proč, protože 3-4 dny se vůbec o něčem nevědělo, že jo, jako by teoreticky. OK. Vypadáš vlastně si jako celkom technický typ, hej, jakože se týká těchto věcí, počítačů a takto, YouTube, Twitchu. No, dá se tak říct, no. Věděl bys mi povedať nějaké výhody Twitchu proti YouTube, nebo naopak YouTube proti Twitchu? Tak to co? Hele, jako začátek bych prostě, tak jak to i dělám, jako volil ten Twitch. Protože ten Twitch je takový, že ti pomůže dost komunita, nebo jako těch tvůrců komunita. Mm-hmm. Víš? A samozřejmě třeba já to mám tak, že já na ten Twitch nechodím jenom streamovat, já sám koukám rád na streamy, prostě já rád sleduju lidi a tak. Takže se seznamuju s těmi tvůrci, že jo, kdo mi sedí a tak podobně. A hodně těch tvůrců funguje tak, že když potom někoho ty raidneš, tak mi ti to vrátí. Mm-hmm. Tak jako vypozoroval, jo. Okay. Což je hrozně fajn a je to přesně takový, že když jako potřebuješ ten start, jako se nějak rozjet, tak když prostě někoho raidneš, on ti to oplatí, tak samozřejmě s ním přijdou úplně jedineční diváci, kteří můžou, nemusí zůstat. Hey, jo, a tak jako rozhazuješ ty sítě kolem dokola a roste ti víceméně taky to publikum, že jo. Prostě si ty lidi jako míchá, to tak jako navzájem všichni. Okay. Takže na ten startup je podle mě Twitch dobrý, tak je dobrý v tom, že má ty docela lehké podmínky. Samozřejmě lehký v úvozovkách podmínky na to dosáhnout nějakého spolupracovníka, že jo, mm-hmm. To affiliate. A takže jako tady v tomhle tom je lepší ten Twitch, ale potom, když už jsteš jakoby kousek dál, tak si myslím, že je lepší ten YouTube. Mm-hmm. Okay, když už jsi větší tvůrce potom. Okay, chápem. Jako větší, na Twitchi se nedá být větší, myslíš, alebo? Ne, dá samozřejmě, ale Twitch ti dá toho partnera, ale tam jakoby máš maximálně trošku lepší procenta jako z podílu třeba na bitíkách, na sabech a na těchto věcech. A když to třeba na YouTube, tak tam si můžeš třeba jakoby hodnotu toho tvýho saba přímo určit. Mhm, hej, jo? Tady máš přesně daný, že já nevím 107 korun, já nevím kolik, 4 eura třeba, nebo kolik to tam vychází, stojí jeden jakoby sub u někoho. Hej. A na tom YouTube si můžu nastavit, že to bude 50 korun. Hej. Jo? A druhý třeba bude za 100 a třetí už třeba za 1000, za 500, jo? Takže to nastavíš úplně podle sebe. Mm-hmm. A můžeš si tam nastavit třeba i za 1 000 000, když na to přijde, jakoby, jo? A chápeš, chápu, to myslím. Jo, že si tam můžeš ty ceny nastavit sám vlastně na tom YouTube, že jakoby potom už je přívětivější vůči těm, kteří mají ale tu spolupráci s YouTubem potom. Hej. Což je ale těžší na dosáhnutí, protože ty musíš mít 1000 odběratelů a 4000 nasledovaných hodin. Hej. Jo, takže třeba tam je to hodně těžký to dosáhnout, no.
Hej, je Takže trošku záleží. na ten startup je jednodušší ten Twitch, protože tam ty lidi jakoby seženeš rychleji v úvozovkách, jakoby. OK. Ti No. môžem povedať jedno tajomstvo vlastne, tak ja mám akože, no už 30% mojich videí na YouTube je vlastne nejaké reakčné videá, vieš, že vlastne sa snažím akože niečo robiť a tak. A poviem ti, že z týchto 30% videí, čo mám, vieš, reakčných, tak vlastne nezarábam absolútne nič kvôli copyrightu. Čiže Jasne, no. Čiže preto som vlastne aj prestal robiť tie reakčné videá, proste ma to prestalo baviť a riešiť, vieš, furt ten copyright a potom čítať nejaké No nové jasne. e-maily a stále nejaké sťažnosti a no. No Čiže jasne. je to také, no, také obojstranná minca, vieš, že proste je to super, ale na druhú stranu musí dať pozor na ten copyright, lebo proste ten systém to automaticky vyberá, vieš. No A jasne, tak to... ale tak to sami ti můžu udělat na Twitchi, že jo? Když máš záznam, tak ti to potom ukáže červeně, který která část je copyrightovaná a normálně ti to vymaže všechen zvuk. YouTube je Okay. třeba dobrý v tom, že když ty si pustíš, třeba já když jsem na YouTube poslouchal prostě hudbu, tak nechal jsem záznam a mi to pak vyskočilo právě ten strike jakoby, ale já jsem mohl z toho záznamu odstranit jenom tu hudbu. Jenom tu zvukovou stopu té hudby. Ale to, že jsem do toho mluvil, tam zůstalo. Ono je to pain, protože ty můžeš vlastně asi jenom jednu skladbu za 24 hodin odebrat, takže když máš 6 hodinový stream a celou dobu si poslouchal copyrightovanou skladbu, tak to potom třeba měsíc odebíráš, jo, z toho jednoho záznamu, ani se ti to nevyplatí, ale je to taková jako klička, která třeba ten YouTube má líp ošéfovanou. Jo, že kdyby to dělal úplně automaticky YouTube, tak je to úplně boží. Že to prostě uploadneš, on ti řekne, hele, máte tam něco, chcete si, přejete si odstranit ty zvukové stopy jenom té hudby? Jo, jo, OK, když bum, zmizí to a máš tam jenom mluvený ten projev tvůj, že jo, tak je to v pohodě. Ale kdyby tohle to dělal Twitch a YouTube automaticky úplně sám, tak by to bylo daleko jednodušší a myslím si, že bude úplně super. Že ty si tam pustíš, co chceš, ale v záznamu to nedohledáš, v záznamu to tam nehraje, prostě je to úplně potlačený. OK. Jednak ešte vlastne jedna vecička potom, keď si hovoril o tých raidoch, hej. Tak vlastne tu vďaka Tassisovi som dosiel 50 followers, aby ste všetci vedeli, hej, na Twitchi. Lebo tento blázon, ja som mal vtedy, koľko som mal? 36 followers, alebo také niečo? Ja, keď som prišiel, tak 8. 38. 38, okej. A tu Tassis vlastne dal akože obrovský raid na Discorde všade, hej, proste, že poďte podporiť tu tlesa a tak ďalej, hej, a proste zrazu, že bám, padla 50-ka do 2 hodín možno, ani do hodiny, neviem. Je tak, no, neviem, strašne postupne rýchlo. To chvíľo, proste. Takže ďakujem Tassis za to. Jo, nemáš zač, hele, to je přesně to, co mě na tomhle Ten tom baví, boost. protože jak vlastně já jsem z začátku měl tu podporu od Citrona, od Mac Citrona, tak přesně jakoby většina lidí by si řekla, ty on mi prostě Mac Citrona sdílel, jo, teď se budu úplně chovat jak prostě dement, jo, víš, jak to myslím, jako si řeknu, jako trošku, nevím, myslím si, že hodně lidem by z toho mohlo trošku, víš, jako to, a já naopak se snažím jako být úplně jako, že okay, tady to jsem dostal a teď jako mám v ruce ten pomyslný meč, jako mám nějakou tu výhodu, řekněme, jo, protože samozřejmě trošku pay to win, jakoby, co si budem, ale mám nějakou tu výhodu a musím to nějak využít, jo, zase. Takže já prostě projíždím ten Twitch třeba ke konci a koukám, hele, ten má jednoho člověka, ten tady má dva, tři, tak to rozkliknu, podívám se prvně na název, jo. Pokud vidím, že v názvu má něco vulgárního nebo něco takového, automaticky to odmítám. Já se snažím působit slušně sám o sobě na tom Twitchi. Pokud nepočítám nějaký speciální noční streamy nebo tak něco, chápeš, tak se snažím jakoby působit slušně, protože přesně, jo, sledují mi třeba lidi, kterým je 30, 40, 50, ale zároveň mě sledují taky lidi, kterým je 10. Hej, chápem. No, a kdyby to prostě bylo tady otvor, tady otvor, tady diagnoza, tak ty mladší lidi by to potom brali jako ode mě. A stalo se mi, že prostě tam mám někoho, komu je třeba 15, 16, kouká ten stream a kolem jdou jeho rodiče nebo její rodiče, to je celku jedno. A samozřejmě to slyší, že jo, na co to koukáš, kdo to je, co to je. A já už jsem měl i sraz, že jo, s těma lidma, kde taky právě takhle někdo dorazil, který byl ještě pod 18. Takový menší srazík jsme měli, ale zase na druhou stranu pro mě to byl obrovský sraz. Já jsem vůbec nečekal, že by se nás tam sešlo jako tolik. Někdo si řekne jako jenom to, jo, ale pro mě to je jako extrémně hodně. Jsem počítal, že se sejdeme třeba ve dvou, ve třech, jakoby, jo. Jsme se sešli vlastně v sedmi. Wow, pěkně, hej. V šesti, v sedmi, ty nevím. Takže jako za mě to je už jako dost dobrý. A přesně jakoby vím, že když takhle potom ty rodiče budou občas koukat, kontrolovat ty své děti, což je správně, a uvidí, že já tam prostě jenom nadávám a to, tak si řeknu, asi za ním chci žít na sraz, jo, a vůbec jako. Hej, jo, víš, jak to myslím, že já prostě jako tak nějak vidím do budoucna i ty následky se snažit předvídat, jako co by to mohlo přinést pro mě za škody nebo užitky, že jo. Hej, hej.
Čo vlastne stane sa byť, akože byť taký streamer, ako, akého by mali tvoje deti pozerať jednoho dňa, hej? Napríklad. Dejme tomu, no, dejme tomu. Kdybych plánoval deti, tak asi bych to takhle řekl. Jo, a takhle prostě projíždím ten Twitch, a když vidím, že tam je někdo, kdo prostě tam má nějaký hezky udělaný název, jo, ten titulek, tak to rozkliknu, poslechnu si, jak mluví, jestli to tak jako sedí, a když mi ten člověk sedí, tak to rád pošlu k němu. Hele, stalo se mi, že normálně člověk měl dvouminutový normálně jako zásek, ale to bylo taky jako... Takhle tam začal koptat, my jsme se na tom hrozně smáli, celá banda, teda, já jsem tam poslal 12 lidí, že jo, on tam měl jednoho. Takže klučina tam začal 2 minuty lapat po dechu, a pak ještě půl hodiny tam normálně úplně... Já ti tady dám cedulku, vyber si barvu, já tě tady zvýrazním na svém světě v Minecraft. Ten klučina z toho byl úplně mimo prostě v tu chvíli, jako to jsme se fakt pobavili na tomhle, ale přesně tam vidíš tu radost, víš, že on třeba 14 dní tam streamuje a má tam vlastně jenom toho jednoho kamaráda, z kterého zná osobně. A nikoho jiného. A ty najednou prostě tam přijde někdo a dovede mu 12 lidí a těch 12 lidí to není jakoby, já většinou to si viděl, že jo, já mám takovou komunitu, že když pak někam jdeme s raidem, tak tam třeba ještě hodinku s tím člověkem kecáme všichni. Jo, někdo už třeba spát jde, ale víš, snažíme se tam jako zůstat a pokecat se s tím člověkem. Takže vlastně pak jsme tam ještě fakt nějakou tu hodinku byli, smáli jsme se na tom, že týpek má malém impact. Ale byla to fakt jako sranda a to jsou přesně věci, které mě baví a které mě jako hrozně těší. Takže třeba můj Discord, co máme s Milanem, ten náš společný, tak tam jako každý den nazdílíme 5-6 streamerů malých, že zapínej stream, ať tam jdou se podívat lidi a tak, to si zažil taky, že jo. To je super, hej. Já jsem tam takhle nazdílel tebe a oni přišli, že jo, a prostě jo, je fajn, budem tady chodit častěji, že jo, a chodí k tobě. Hej, to je super, vlastně taká úprimná radost prostě, hej, jakože, víš, no, jasně, no. To potěšení, víš. Lebo sa mi stáva, že vlastne tieto nejako, že keď pošleme niekomu raid napríklad, vieš, lebo tiež už akože mám nejak, neže veľké čísla, ale mám niekoho tam, vieš, no, jasne. Tak už sa stáva to, že vlastne ten človek si akýby na to zvykne. Vieš, čo myslím? Jasne. Že mu pošlem ten raid a proste už to nebere tak nejako vážne, vieš, ako prvýkrát, keď to bral. Jasne. Preto sa to vlastne snažím akýby obmieniať tých ľudí, vieš, potom, že... Vieš, samozrejme, no, samozrejme. Hey. To jako musíš se podívat, jak se k tomu ten člověk staví a tak podobně. Ale já většinou, když takhle potom nějakému tvůrci přijdu, tak si tam s nimi zakecám, anebo jsem toho člověka chvíli sledoval jako divák sám, že třeba ani nevěděl, že jsem taky nějaký streamer. Já neříkám, že jsem nějaký velký, nebo takhle, aby to neznělo. Ale prostě přijdu někomu, teď se mi stalo, že třeba Milan právě posílal na Discord někoho, že nějakou holčinu, že ho zaujala. Tak jsem tam přišel za Milanem, dělali jsme, že se neznáme, víš co. A on prostě pozdravil, jakože hele, přišel někdo novej, já tak jakože ahoj, zdravím lidi, prostě co tu jsou, zdravím chat, protože to věděl vlastně jenom Milan, že jo. A ten jenom začal chodit ostatní od nás, víš, a byla to taková zase jako srandička tohle. A pak právě, když zapla stream holčina znova, tak jsem již doma nazdílel a to. Jsme domluveni, že zahrajeme někdy Valorant, že se trošičku nějak jako to, že by eventuálně mohla časem třeba taky na minec na server k nám a tak, jo. Okay. My teď plánujeme takový trošku nábor s Milanem, takže eventuálně právě jako scháníme i takhle lidi, kteří by mohli v té vlně toho náboru přijít. Okay. Já nechcem, aby chodili po jednom, ale domluvit se jako vybrat, vytipovat si pár lidí, kteří by eventuálně měli tu šanci. A pak je hromadně informovat, že tenhle ten den jako ten server je plně otevřeme. A hromadně mi povolit přístup a aby tam jako hromadně přišli vlastně takhle třeba 10 nových lidí. OK, chápem. To je super nápad nějak. Člověk by si chcel teraz dát nějaký nábor verejný, tak můžeš podat svým divákom, ale... Hele, ohledně náboru já bych jako rád podal nějaký info, ale teď momentálně, když to jakoby natáčíme, tak ještě nemáme pořádně mezi sebou domluvený info, víš? Okay. Jako já myslím, že v době, kdy to vyjde, tak už bude v procesu. Určitě bude jako tu dobu v procesu, ale momentálně jsme tak jako v počátku, aby jsme ošefovali podmínky pro přijetí, aby to prostě, víš, aby to bylo takový, že no ale já všechno splňuju, jo, ale jsi takovej, že prostě vyjadřuješ se jako úplný trotl. Takže proto tě tam nechcem, víš, takže musíme sepsat ty podmínky, aby to dalo smysl, protože on je spousta lidí, co by tam chtěli přijít, ale budou tam 2 dny a odejdou. Hej, chápem, no. A já tady to nepotřebuji, aby tam někdo rozestavil barák, jo. A za 2 dny si řekl, já už tam znova nepřijdu a pak tam bude prostě 3 měsíce rozestavený barák, než si řekneme, fajn, jdem to zbořit. Takovýhle stavy, protože tam pár taky máme a kazí nám to svět a nejlepší, že takovýhle lidi si usadí na spawnu, že jo. Jo, jako tam, kde se objevíš na tom světě, tak oni jdou 100-200 kostíček daleko a zaberou si ideálně ten nejkrásnější kopeček na spawnu. Mezi dvouma vlastně jako spawn čtvrtěma, že jo, jak víš, jak to u nás na serveru je. Jo, takže tam taky teď stál 3 měsíce dům a ten člověk tam už 3 měsíce nebyl, jako.
Hej, chápem, no, to sme jedným z nich, ale to ti budem hovoriť. No. Ne, ja ako vždycky dokončím tú budovu, hej, a potom to ja skončím. Ne, jako, tak to nejde, ale prostě ty jsi tam byl se podívat, jako podívat, že jo, jestli se nepletu, projít hej. si to a tak, jako na ukázku v podstatě, ale když pak někdo ti řekne, no já tam chci hrát a fakt se připojil 4x, 5x. Tím, že jeden den tam 6 hodin hledal, kde se usadí, další den si získal nějaký suroviny, natěžil diamanty, třetí den si řekl, postavím barák, čtvrtý den postavil druhý patro a střechu nedodělal. Okay, třeba, jako, jo. A tak on to tam jako zůstal, ale hlavně není to ani barák jako nějaký velký, jo, nějaký jako moc prostě. Je to fakt domeček, který má třeba 20 na 20 kostiček a je to víceméně jenom dřevo prostě. A okay, jo, jako úplně takový něco, co ti tady vyplivnu za 10 minut. Jako odstrašující případek, nestavíte budovy, když to řeknu blbě. Chápem, hej. Čiže hráte survival, hej, server, žiadny kreatív. Jasne, áno, áno, čisto survival, okej, okay, mm-hmm. Rešpekt, okay, na to, čo som tam videl tie budovy, tak akože wow, okej, okay. Akože brutálne no. To je. je to potreba, no, ja som vlastne tenkrát na Minecraftu začínal na jednom serveru, českým, největší československý server v tý době, a tam tenkrát třeba začínal natáčet House, Get Vam TV tam natáčeli, to je Kedaro vlastně, ale ten už taky asi není moc známý teďka. No, ale on tenkrát třeba udělal jako olympiádu s Housem, vzal tam Minecraft a pro Tomejš se myslím, že nebo jak se jmenuje, udělal pro ně takovou jako challenge, něco, jak byly taky ty pořady, jak tam byly ty překážky, to museli přeskákat. Mm-hmm. Vlastně tenkrát byl člověk, který spojil český Minecraft youtubery do prvního snad společného videa nějakého projektu. Wow, okay. Jo, takže tam začínali takovýhle jako velký jména na tom serveru a tam jsem začínal já a tam třeba vůbec neměli nějaký rezidence a tady ty věci. Tam si maximálně tak zamkl svůj bednu. Hej. A jinak tam byly fakt pravidla takový, že tam hrál 200 lidí, ale nikdo si nedovolil ti něco rozbít. Chápu, jo, tam fakt čas. Normálně byly, tam fakt byly ty autority takhle krásně udělaný, jako, a to v té době bylo hodně Greeků, že jo, jako ten největší boom toho Minecraftu, on na ten server asi od Alfy hnedka, takže. Wow, okej, okay. Pekné časy, no. Děkuji, jo, na to rád vzpomínám. Se ještě nezamykovali dvere od domu a tak. A tak děkuji, tak samozřejmě, když se objevilo, že tam někdo zlobil, tak ho teleportovali do takové jedné oblasti, kde vlastně přes ten nějaký port, něco, jak se nastavují hranice, ten nějaký plugin. Tak tam byla jedna oblast, ta se jmenovala vyloženě Gulag. Tam si byl oplocený, měl jsi tam cobblestone generátor a stromy, nic víc. A musel jsi si normálně od začátku natěžit dřevo, udělat si krumpáč a v tom cobble generátoru, nejpomalejším, co existuje, jsi si kopal cobblestone a dostal jsi třeba za úkol malou bednu stonu. Takže si tam kamenem krumpáčem kopal prostě ten cobblestone, dokud si neměl prostě malou bednu toho koblu a pak si ještě z toho dřeva to musel přepálit na stone jako takovej. Ty vole. A tím si pak sponzorovali veřejný projekty. Takže když někdo zlobil, tak nedostal ban, dostal tady ten trest, že jo. Wow, respekt. Já tam měl dvě dvojbedny stonu. Chápem. Bylo to hodně fejn, neříkám nic. Chápem, velmi dobré. Dobre, vlastne sa chcem spýtať, ako je to vlastne s tvojimi odoberateľmi alebo followermi. Na YouTube no. Si začínal s koľkatimi pred tým veľkým shoutoutom? Hele, tam som začínal na nejakých, podľa mňa, 70 cca. A to boli väčšinou ako známi kamaráti a tak okolo, alebo aj... Byli to buď známi, nebo to bylo vlastne takový to, že po tom roce ešte tam niekto byl. Jo, pretože třeba som vydal tých prvních 5 videí. To byl rok 2021. Jo. A od té doby tak jednou za čas nějaký ten odběr přišel nový, jo, nebo takhle. A samozřejmě v té době tak lidi, co mě znají osobně, tak taky jim teda jako dali ten odběr jakože podporu. A právě takhle jako to. Pak jsem ten rok nic nedělal, občas tam někdo přibyl. Ty, co tam už byli, tak mi psali, kdy vyjde další video, i třeba na Instagramu, protože mám vlastně ten herní Instagram, že jo. A, takže vlastně mi tam psali taky potom. Že jestli někdy bude další stream, nebo kdy si vytá video, nebo tady ty věci, nebo aspoň něco na tom Instagramu, říkám, jo, někdy, až se k tomu prostě dostanu. A jako tak nějak se to dostalo těch 70 a pak teprve přišel ten cítě, no. Okej, chápem. Čiže vlastně, keď si zakládal svoj Twitch channel, tak vlastně už si jakože mal lidi od YouTube, hej, který tě vlastně přišli podporovat. Jakoby jo, no, já jsem právě tenkrát zkoušel trošku ten multistream. Že vlastně jsem zapl stream jak na Twitchi, tak na YouTube, to bylo někdy v říjnu, devátý měsíc, nebo desátý, nevím, tam někdy myslím, že asi říjen, nebo jo, asi říjen to bylo, nebo září, nevím, to je jedno, bych kecal, prostě tam někdy jsem zapl už ten multistream první,
S tím, že právě na tom YouTube, tak už se to jako i v názvu bylo, že jako jděte na Twitch, jo, a tak. Takže postupně ty lidi, co vlastně jako mě znají, nebo to z toho YouTube, tak právě začali přecházet na ten Twitch, že to byl takový jednodušší startup pro mě na Twitchi, no. OK, OK. Kdy jsi vlastně dosáhl svého prvého partnera jakože v tomto Twitchi? Hele, to bylo 27. října. 27.9. Čiže jaký časový úsek asi tam bol medzi tým, alebo keď si ako zapol počkej, prvý? Ale tak vydrž chviličku, ja si tady mrknu na ten prehľad, pretože to sú datumy a to ja absolútne netuším. První stream som měl vlastne, hele, 8.9. som měl první stream. Okay. A partnera som dostal 28.10. OK, pekne, pekne. Chápem. Takže máme nejaký mesíc. Wow, OK. Hej. Ale říkám, jako, mne byla výhoda to, že mě tam sledovalo spousta lidí vlastně z YouTube, že jo? Že vlastně už jsem nějakou tu komunitku měl. Hej, hej. Takže oni jenom přešli, dali mi follow a víceméně mi stejně tak sledovali potom na tom Twitchi, že jo? Hej, a teraz vlastne si hovoril, že má 184, hej, followerov, tak nejako, 194, wow, či sa bude 200. Mi chybí 6 do 200, no. Wow, okej, okej. A teda vlastne, jak si vlastne dostal tie followy, hej, bol tam nejaký veľký boom, zase nejaký raid veľký, alebo nejaký shout, alebo také niečo na Twitchi? Ale nejväčší boom je teďka vlastne to, jak som říkal, že jedu v kuse od 6.12. do teďka, že jedu v kuse ty streamy, tak to je nejväčší boom, pretože to je vlastne už nejaký podľa mňa 110 nových followů wow. Za tú dobu. OK, OK. Či dalo by sa povedať, že čím viac si aktivní, tým väčšie čísla dostávaš? Alebo... Ale to ja takhle nedokážu říct, pretože mi v týhle z tý době začal hodne třeba podporovať Elkan, raidama. Aha, OK, OK. Nebo celkově Gaming Nest, jako takovej, ktorý ke mne začal chodiť i sám. Takže tam je taky spousta followů od tvůrců třeba z Gaming Nestu. Jo, takže to takhle nemůžu říct, protože tam jsou samozřejmě potom i tady ty faktory. To samý mi tam dost pomáhá to, že ty potom někde řekneš, ukážeš něco ode mě, takže taky, že ty lidi přijdou, dej ten follow, dej ten odběr na YouTube. Dobře, protože jsem to vlastně řekl teďka ty, že jo, že se tak jako obrací trošku ta mince teďka. Jo, takže jakoby tam je to to, no, tam je to největší boom víceméně takhle, ale jestli je to kvůli té aktivitě, asi jo, asi si toho ten Twitch taky všímá, že jako, jo, tady mám fakt průměrně nějakých, já nevím, nejméně hodin tady mám na štědrý den, podle mě, to mám nějaký 3 hodiny, 2 hodiny, 2,5 hodiny, wow, na štědrý den, ale tak jako mám. Ale zase třeba nejvíc tady mám 14 a 3/4 hodiny 10.1. Wow, okej. Okay. Ale to byl, myslím, že ten 6-hodinový Marvel stream, ale to je jedno. A najviac by si vedel za rýchlo? Najviac hodín odstreamovaných ako v jeden deň? 26. 26. 26 v jeden deň. To mi nejak nevychádza. Chci to učiť? Ne, ale v kuse 26 hodín. V kuse 26 hodín, áno. Wow. Bez spánku alebo či? Bez spánku. Wow. To byla challenge, no. Ta challenge byla trošku větší, ale niekto mi tam prišiel skaziť hrozne náladu. Okej, chápem, hej. Dobre. To je taky taková vtipná udalosť, ako z komunitu na to hrozne spomínam. Takže okay. Vlastně já měl 26-hodinový stream a přesně na server někdo někoho vzal a ten člověk si jako automaticky myslel, že tam si může přijít celá parta kámošů. A mě do toho streamu začal psát, jestli by tam ten kámoš mohl jít, jo. Tak já tady prostě měl rozehraný nějaký program, tady to. A říkám, jako sorry, ale já to teď řešit nebudu, já tady prostě už jsem nějaký 20 hodin live. Hey. No, tak jakoby rozhodli jsme, že ho prostě toho člověka nevezmeme, že nám ani jako nesedí prostě celkově, hey. Jo. Prostě jsme rozhodli, nechceme ti na tom serveru. Najednou se mi do růmky na Discordu připojil týpek, že jako jsme mu slíbili, že mu jeho kamarády vezmeme a že jako nedržíme slovo a tak, no mě do živého vysílání. Wow, okej. Okay. Takže já prostě úplně jako zásek, říkám, tak za prvý, uvědomuješ si, že jsem už nějakých 23 hodin jako živě a že tady odmítám řešit tady kouda kravinu. Mm-hmm. Za druhý třeba jako aspoň pozdravit. Hey. Jo, když jako přijdeš teda takhle a za třetí nevadí, že tady sleduje třeba jako 15 lidí prostě, co tady je, nebo 10, nebo kolik nás tenkrát bylo na tom streamu. Hele, týpek mě se řekl a odešel. Prohlásil, že jsme úplně největší dementi a odešel i ze serveru, z Discordu, ze všeho. OK, chápem. A takže to a pak ještě jsem to jako tak nějak jako docukal do nějakých 26 hodin a říkám lidi, já se omlouvám, ale mi to docela i zkazilo náladu prostě, že od té doby jsem byl takový jako, ale jdu si lehnout, prostě kašlu. Chtěl jsem dát 48 kuse,
Ale bohužel tady tou situací říkám, jako já se omlouvám, ale teď minimálně 5 hodin bych byl fakt jako naštvaný. Chápem, Takže. no, to jak nás chvál, hej, takéto niečo. Dobre, či tým pádom vlastne ideme na ďalšiu tému a tým je toxicita ľudí. Lebo vlastne si to akýby načal, hej, túto tému, tak super. Jasný. Stretáva sa s ňou často s toxicitou, alebo tak, Hele alebo... jo, Jo. střetávám. Vážne. Já hraju Minecraft a na random je prostě přijde člověk. Řekne čau, ahoj, nic. IP, server, otazník. Víš, jako IP, A otazník, server, otazník. okej. Kam ahoj, tě nenaučili. Hej. Třeba zdravím, dobrý den, něco. No, nemusíš mi jako vyloženě jako říkat dobrý den, ale já tak jako pozdravit třeba nic. Hej. Jo, promiň, ahoj, dáš mi IP. Ne. Kam, proč bych měl, jako jo, jako důvod nebo tak. No, chci si s tebou zahrát, říkám, a kdo seš, jako známe se, tady vidím, že první zpráva od tebe je prostě IP otazník, že jo, jako nic No. víc prostě. Tak jako, proč bys si se mnou chtěl zahrát, teď jako vůbec nevím, kdo seš, prostě tady to. Jenom prostě hledám server na Minecraft, říkám, no tak hledej dál, víš co. A to už potom mi přesně jako, jo, mi přeju, abych jako během toho streamu třeba umřel a takovýhle věci, A říkám, jo, okay. tak jo, víš co, jak chceš ty. Mě se Chápem. to by se vrátí jednou, jako. Já si s tím jako tu hlavu tak nelámu, prostě čau, time out, ban, Hej, čau. ja som myslel, že táci sa všetci milujú, no ale tak vždycky akože nájde Nic niekto z toho, randomný nic z mimo toho. komunitu, no chápem. Hej, dobre. Hele, jak beton, jak krtek beton. OK. Dobre, a vlastne myslíš, že je to akože až moc časté, alebo je to len fakt, že niekedy iba, alebo je to Ale občas, občas. občas, OK. Jo, jako bývalo to jednou za stream. Ale teď jsem na to už tak jako trošku i zapomněl tím, že vlastně posledních 12 dnů, tak mainnet nebyl skoro, no vlastně nebyl vůbec. No, takže ta toxicita se fakt spojuje s tím, že první co se tě ptají, jestli jdeš na server nebo single. Když řekneš single, tak hned odejdou. A když server, tak ještě zkouší z tebe jako dostat tu IP adresu. A No, když zjistí, že... tvoja rada je No. nedávať im tú IP adresu, hej? V žiadnom prípade. Já kdybych mi dal, tak se nepřipojíš, jo. Já Hej. bych jejich jméno musel dát do whitelistu. Okej. Takže jako pro mě, za mě, když si tu IP adresu zjistí, tak fajn, ale nejsou na whitelistu, takže jako... Double obrana, hej. Ochrana teda. A většina z nich podle mě ani nemá originální Minecraft, takže třetí ochrana je ještě vlastně tohle, že jo. Hej, no. Dobre, a máš vlastne ešte nejaké iné skúsenosti s toxicitou, alebo tak, alebo... Hele, mám no. Třeba vlastně moje moderátorka tak přišla od jednoho tvůrce. A Okay. myslím, že jako jmenovat ho asi nebudu. Ale když si právě přišel od Citrona a nějakou dobu jsme spolu streamovali, nahrávali, no streamovali hlavně, hráli jsme Valorant, hráli jsme Minec prostě. Jenom ten člověk byl hrozně vulgární a já si zakládám na tom, že sice jsem taky jako idol, prostě sprostý člověk, co si budem, asi každý dospělý, prostě ty vulgarizmy jako patří do toho života, ale když takhle jako to, tak si přesně, jak jsem říkal před chvílí, uvědomuju, kdo mě sleduje a snažím se to jako vytěsnit. Ale on prostě v každý větě nějaký vulgarismus a ta moderátorka přímo i jeho jako tvůrce na jeho streamech ho upozorňovala, ať nenadává tolik. On z toho měl akorát srandu, nic víc. Mě to taky vadilo, že prostě já jsem měl 2 hodiny slušný stream, pak říkám dáme valo, on že OK, připojil se a hned jako čau ty a už měl prostě vulgarismy, prostě jako sranda OK, přátelská. Ale mně se to nelíbilo, prostě říkám, prosím tě, kroj ty vulgarizmy, jo, za chvíli někdo zabil, už to jelo. No, prostě, ty, jo, ty otvore, ty tohle z toho, jo, ty jsi mě zabil, jo. Říkám, no, dobrý. A nakonec jsme se trošku jako nepohodli, takže jsme tu spolupráci jako vzájemnou ukončili. A ten nedávno třeba byl zase nějaký spor prostě na Discordu, kde se zase něco prostě semlelo. To úplně mimo mě, já jsem si to nestihl ani přečíst, ty zprávy zmizely z jeho strany, než jsem si to přečetl. To já měl zrovna v té době stream, prostě někým se to doneslo, že na streamu, že se tam hádá moderátor s někým. No a nebo s ním. Když jsem se pak na to chtěl podívat, tak jeho zprávy byly všechny pryč. A od té doby, tak já třeba vydám video na YouTube, mám tam postupně mi tam narostlo třeba 8 lajků. A čtvrtý, pátý den najdou instantně 8 dislajků prostě. Tak se na tom směju, tak se na tom hrozně směju. A když o tom mluví třeba na streamu, tak najednou se tam ty lidi od něj začnou objevovat jako v chatu, jako uživatelé chatu, že tam jsou taky, že se na ten stream připojí, že mi narostou čísla, vidím. Říkám, jo, tak se přijďte pobavit, víš co, no, ale sami na sobě prostě, se jako chováte jak to, Hej. jak prostě trubky. Hej, on je veľký streamer, alebo
velký. No, není, není. Jsme na tom tak jako stejně. Má teda na YouTube trošku větší čísla, ale on má hodně tu spolupráci s Cíťou do teďka už vlastně roční takovou, takže jako on má díky tomu asi podle mě hodně taky náskok. Čiže vždycky sa akože niekto nájde, hej, taký. Asi jo. Čiže... Ale jak jako takhle, já se snažím být nekonfliktní, jako když něco toho, tak si s tím člověkem rád pokecám. A nemám hodně rád jako keci třeba do rodiny, co je hodně jako známý, no, tvoje máma, tady ty vtipy. Já mámu nemám, já jsem o ní přišel, takže vlastně je mi to dost nepříjemný, přišel někdo takovej, začal tam něco takového, říkám, hele kámo, já to chápu, nemáš z toho třeba ještě rozum, ale já jsem jako člověk, který prostě o mámu přišel, mi máma umřela a tady to mi je fakt nepříjemný prostě. A on se ten člověk taky většinou nad sebou zamyslí a říká si, ty o tom jako nenapadlo, že jako blbej Hej, vtípek, který si řekneš ve škole mezi spolužákama stokrát za den, hej. jo, Hej, tak najednou prostě někdo to může brát úplně jinak, že? Někdo to může brát úplně jinak a může ho to fakt jako trošku ranit. Já už jsem vůči tomu obrněný, jako já tady to většinou tu historku i rád vyprávím, protože pro hodně lidí, kteří si něčím prochází, je to i trošku jako motivace, že jsem vlastně, já jsem třeba hrdý na to, že jsem někde byl u nějakého psychologa, neměl jsem antidepresiva, nic takového. Jo, takže já jako tady tu storku rád používám jako motivaci trošku. Jednou asi z toho bude nějaký další video, nějaký trošku jako storytelling třeba. Až bych si mohl dovolit oslovit fakt velké množství lidí třeba, tak bych udělal nějaký storytelling, že se s každým problémem v životě dá prostě poprat a nemusí to být nutně i za cesty nějakých antidepresiv nebo drog, nedej bože, nebo něčeho podobného. Dobře, Chápu. znám prostě spoustu lidí, co si něčím prošli a bohužel skončili pak v nějakých takových věcech. A já si říkám, hej, dokavať můžu, tak prostě se pokusím tomu člověku nějak pomoct. Vždycky, jako komukoliv. A je úplně jedno, jestli jsi žámi toxický nebo nejseš. Prostě, jestli se ke mně zachoval hnusně, ale přijdeš za mnou pro pomoc, tak já stejně jsem takový, že půjdu pomoct. Jako. Chápem, no, veľký rešpekt a mrzí ma to úplne ako, vieš, No, se stává, to je život, víš co. hej. Je to jako, asi to zní trošku chladně, ale to máš dělat, teď, jako. Hej, a verím tomu, že je hrdá na teba určite, vieš, takto, že Já tomu chápeš. věřím, já se snažím žít tak, aby jednou prostě jako to řekla, až se setkáme. Hej, chápem, okej. Ako na každom vlastne podcaste, o tu tleskáste, poprosím všetkých ľudí, aby ste neboli toxickí. Či už v reálnom živote, alebo v tom online svete, hej, proste neviete, čo ten človek si zažil a proste môžete to spraviť ešte o mnoho horšie a môže si ten človek zobrať život, skončiť na drogách, alkohole alebo niečom. A proste radšej tomu človeku určite pomôžte a nerobte mu zle zbytočne. Proste nie je v tom nič dobré. Môže keď budete kamaráti s tým človekom, tak budete mať z toho o mnoho viac ako to, že mu ubližíte. Čiže asi tak, to asi si. To nevím, jestli ze mě něco může mít dobrýho, ale... Dobre, ideme pokračovať teda v tom streamovaní. Jaký je vlastne tvoj cieľ v tomto všetkom? Hele, můj cíl, jako říkám, já jako mi jedno, kolik mě sleduje lidí, ale pokud budou chodit lidi jako do teďka, ty, co chodí, tak to bude super. A momentálně třeba chodí přesně lidi, kteří jako přijdou. Já nevím, mě třeba o mě lidi jako IRL říkají, že já mám nějak jako silný charisma. Že jako já tak jako působím jak magnet na lidi v podstatě. Jo, ale zase jak na koho prostě, když jako lidi si něčím prochází, tak já na ně působím přesně taky lidi jako magnet. Jak kdyby prostě cítili, že vím, co to je, někde takhle v tomhle tom třeba bejt, se pohybovat. Takže jako pokud budou chodit takovýhle lidi, kteří chodí do teďka, který třeba chodí na mé ranní streamy a který jsem teď zavedl, a vlastně budu jim do toho života vnášet nějakým způsobem tu pozitivní energii, tak to bude super. A chtěl bych v tom prostě pokračovat. Jasně, můj content je založený jenom na blbém Minecraftu, ale lidi, co mě sledují, tak ví, že to fakt není jenom o tom Minecraftu, ale že to je fakt o tom, že se každému jednotlivému člověku chci věnovat. Jo, hodně lidí ke mně přišlo poprvé a já jsem byl schopný normálně úplně zrušit program streamu a ukázat jim celý svět prostě. Jo, co jsme na tom serveru, co jsme na mém strojovém světě postavili za tu dobu. Skončili jsme, 10 minut jsem pokračoval a přišel nový člověk, jo. Tak já znova. Prostě znova world tour, prostě znova ukázka všeho dopodrobná, jo. A Hej, takhle třeba za 7-hodinový stream jsem schopný takhle třikrát ukázat svět a to je třeba půl hodina pryč prostě. Hej, to Jo, se mi takže ukazoval, jakoby, hej. pokud budou chodit takhle lidi, kteří přesně jakoby mají něco třeba v životě špatného, ale chodí se ke mně, jak někteří zmiňují, že u mě je takový safe house, takový safe place prostě. Chodí se ke mně odreagovat, tak to bych chtěl, aby to takhle jako bylo dál.
Takže jako můj cíl je takovej potom mít dost lidí na to, abych mohl vydat to video, kde udělám nějakou tu jako motivační řeč asi. Ukážu víceméně každý ten detail toho, čím jsem si v těch, já nevím, 11 letech prostě v roce 2009 prošel. Co to je, když ti zazvoní ten telefon a tam ti prostě oznámí tu informaci, no, že jako hele, sorry, ale ten člověk, který je prostě součástí tvého života, už vlastně nikdy nebude. Víš, to jsou jako taky ta věci, které bych pak chtěl fakt jako shrnout v jednom videu. A co se k tomu váže, co to je kolem, jako víš, tady těch věcí, jako že to fakt prostě jako říct a že se to dá zvládnout. A že vždycky má cenu jako bojovat, protože nakonec pak přijde nějaký ten moment, který zase bude krásný v tom životě. Hej, hej, pekne si to povedal, krása, no. Veľký rešpekt, Tasis, veľký rešpekt. Ďakujem. Hej, čo si vlastne myslíš napríklad, čo sa týka followerov, hej, že vlastne plánuješ sa tým živiť napríklad Twitchom, alebo tak? Ale bolo by to fajn, ako, kto by nechtel. Čiže máš to nejako rozpočítané, že koľko by si potreboval napríklad takých fanúšikov na to, aby si sa tým živil, alebo? Hele, to záleží, víš to. Protože samozřejmě záleží, jestli by si chtěl profitovat na views jako takovej, anebo jestli by si chtěl sázet spíš na malou komunitu, která je ochotná se o tebe jakoby postarat. Jo, protože to jsou dvě rozdílné fáze, jakoby, nebo dvě rozdílné věci. A buď to prostě bereš čísla tak, že vydáš video a video ti vydělá třeba těch 30 tisíc nebo 10, 5, i kdyby 5, jo, já teď jako mluvím třeba o těch videích, který dnes, po celý dobu se hodně jako na internetu rozmohlo, že jako hodně velkých tvůrců jako flexí s číslama. No, teď jako se to rozmohlo hodně, že třeba Stejko to mluví hodně, nebo i ty nechvalně známí tvůrci o tom teď po celý dobu mluví hodně, jo, že za video mají 6 a víc cifer. No, nebo 5 třeba cifer, no, s tím, že jako to první je už někde třeba za mezi 5 a 9. No, takže jako po celý dobu se o tom hodně rozmohlo a to jsou views. No, ale pak zase se třeba já, jak sázím na ty live streamy, tak já asi bych to spíš, když už bych se tím chtěl živit, tak bych to sázal na tu komunitu, jestli by byli schopní mě jako donatama a víceméně třeba takhle podporovat. No, než jako views třeba z videí. Okay. Teď otázka, že jo, chápeš, jako jedno s druhým samozřejmě by bylo úplně nejlepší. Hej, chápem, čili subscription, jako to, BT a tak, hej. Jo. Hej, chápem. Myslíš, že vlastně, když mám tu jednoho dňa vlastně se pozřeš na svůj Twitch, že budeš tam například, že 500 tisíc followerov, príklad. Ty krása, na Twitchi, jo. To bola krása, že? kolik lidí má v Česku to takovýhle číslo? Reálne. No. Možná jeden, ne? ja neviem, ty krása. Tak vlastne, bol by si z toho šťastný, že by si mal strašne veľa ľudí ako live, alebo skorej by si bol za tú svoju malú komunitu, akéby a... Vieš čo myslím, ale že... Ale ako hodne lidí třeba v komunite mi říkajú, že to jednou přijde, ja sa toho hrozne bojím. Takže já jsem rád takhle v té svým malý komunitě, víš. Mě to hrozně sedí prostě. To fakt jako super jako sedí to, co mám teď. Takže jako to já nevím, jestli bych dokázal být v té chvíli jako šťastný, když otevřeš ten chat, zapneš ten stream a vlastně od první vteřiny už tam máš 30 zpráv. A už to jede 30 zpráv za vteřinu prostě, chápeš? A jinak tady koukám, že třeba ani Czech Cloud nemá 500 tisíc, jo? Sranda, každý vzpomíná tě Czech Cloud, jinak. Tak to je český scéně byl větší, ne asi? Nevím, no. Či? Já myslím, že jo, to bude asi největší. Dobré. Čiže... ak máš nejaké cieľe, vlastne máš nejaké krátkodobé cieľe, alebo dlhodobé cieľe, alebo vlastne aký je tvoj taký ten cieľ zase, taký ten... Ale môj cieľ je hlavne sa nezmieniť. Fakt, ako mi je to jedno, ako, asi jedu proste svoje a mě jsem rád za to, co mám, jakoby. Můj cíl je takový zůstat takový, jaký jsem, aby mi z toho třeba nezačal hrabat. Jo, aby se mi jednou prostě se nezbudil a neřekl si, ha, teď já jsem už jako někdo. A vy ostatní ne. Já jsem já jsem jako lepší než vy, protože já se to jako někam dotáh třeba dál nebo takhle. To je jako, toho se bojím nejvíc. Že se jako jednou zbudím a budu úplně jiný člověk. Ale že se budu třeba jako potom si dávat packy, když jako se proberu třeba. Jo, že by jako takhle hrábal, že by jako to ego třeba vyhrálo nebo tak něco. Hej, spravím z tohoto short potom. Z tohto úseku spravím short potom a ja ti ho pošlám, keď na to sa zmeníš aj. Jo, dobře. To už je hodně lidí, no, co tady to jako říkalo. Ale dúfam, že ne, no. Ja taky dúfam, no. Dobre, čo si myslíš vlastne, že keď streamuješ, robíš zle, alebo čo robíš dobre, alebo čo by si mohol robiť lepšie napríklad, alebo... Hele, myslím si, že bych sa měl trošku naučiť líp, jako prajvovať. A práci s hlasem celkově, jakoby...
výšky, jo, tóniny. Když myslím něco jako vtip, tak to fakt podat takovým tím vtipným tónem. Když mluvím vážně, tak tím vážně. Já mluvím jak robot, mi přijde. Víš, že jako já mám v tóninu úplně na všechno stejnou. Já když mluvím o negativní věci, mluvím stejnou tóninu, jako když mluvím normálně. Nedávám do toho ty emoce, že? A to mám bodek dříva, to mám bodek dříva, že mi lidi říkají, že já jako když mluvím, tak málo kdy tam jako zní ty emoce. Dá sa to nejako naučiť, alebo nejak s tým pracovať, alebo tak podľa teba? Jako, ja som třeba zastánce toho, že naučíš sa všechno. Takže jo, podľa mňa dá. A robíš niečo pre to teraz, alebo tak? Alebo Snažím plánuješ? sa. Snažím sa. Snažím sa, no, ale je to ťažké. Horory hráš nejaké, alebo tak hororové hry? Vôbec, vôbec, vôbec. Tak musí začať. No, asi jo. Tamto uvidíme, no, tie zmeny hlasu. Těžko říct, ale je tady pár lidí, kteří třeba zkouší přes bytíky jako jumpscary a on zahraje jumpscare a já prostě jako nic, jenom nevyšlo, viď? A jdu dál prostě. Jakože ty jumpscare asi nebaví, protože je to tední třeba jako zařvou, nebo ježiši jsem se lekl a já jako nevyšlo, viď? A jdu dál prostě, já jedu v tunelu v GTAčku třeba a se skočí jumpscare a já jdu. Nevyšlo, viď? Takže asi jako, nevím, no je to těžký, jako já mám asi naučený ty emoce trošku potlačovat, víš? Chápem. Hej, chápem. Dobre, či vlastne hovoríš, že si strašne aktívny teraz, hej? Každý deň vlastne Snažím streamuješ. sa, no, snažím sa. Čiže ľudia ťa akože nájdu dneska, zajtra na streame, hej? Proste kebyže ako pozerajú to Teoreticky, video. no. Teoreticky. Dobre, a vlastne si hovoril, že mal by sa lepšie naučiť pracovať s tým hlasom. A s tými emóciami napríklad, hej, viac menej. A to by ťa vlastne malo akoby dostať k tomu cieľu, hej? Ktorý vlastne plánuješ jedného dňa a vlastne živiť sa Minimálne k tým. tomu mimo, že jo? Čiže na to, aby sa vlastne jedného dňa tým živil, tak vlastne potrebuješ akoby tú emóciu, hej, nejako viacej a tie hlasy a Áno, tak ďalej. asi jo, asi jo. Okej, okay. A je tam ešte niečo také, že čo by si ešte tak zlepšil na sebe, kebyže môžeš šľusnúť im prsta, napríklad. A možná naučit se číst líp. Okej. Já mi se přehazují písmenka hrozně. A je to asi nějaká vada, já nevím. Já vím, že tenkrát, když jsem byl malý, tak jsem snad nějakou měl jako diagnostikovanou, já nevím, dyslexie, nebo co to je přesně. Já mám inak dyslexiu tiež, Ale no. tenkrát jako táta řekl, nic takového mít nebude, žádný úlevy, prostě normálně pojede striktní, normální školní režim a zvykne si na to, že nějakou vadu má, protože v životě mu nikdo ty úlevy dělat nebude. A Hej, ono to tak je, víš co, pak nakonec se ukázalo, že fakt, jako kdybych sázal na ty úlevy v životě, tak potom spadnu třeba víc na dno, když se něco pokazí. Hej, tak ja som tiež akože dyslektik a ešte niečo a vlastne akože viem gramatiku úplne že brutálne ako Slovensku, vieš, že proste ako ja viem všetky pravidlá, všetko možné, ale proste keď mám napísať tú vetu, tak ja proste napríklad myslím mekčenou dlžeň, vieš čo myslím? Že proste, Jasne. ja viem, že je tam ten dlžeň, vieš, ale proste ja ho myslím, ja neviem prečo, proste ho nevidím No, tam. jasne. Ako, ale, Rozumiem tam. a čo sa vlastne týka vás, tak vlastne akože píšem na anglickej klávesnici, vieš, čiže akože píšem bez gramatiky momentálne, lebo, no chápeš, no som, No, je to mám komplikovanejšie, no. anglickú klávesnicu, no. Hej. Dobre. Čiže vlastne už vieme, akože čo by sme mal robiť viac menej tomu, aby sa dokopal svojmu cieľu, teda jedného dňa, hej? Asi. Dobre, aktívny si, čo je super a neviem, čo by tam ešte sa dalo také niečo vymysleť, či mohlo Já jako byť. fakt nevím, no, jako jediné, co bych teoreticky trošku boostnul, je ten YouTube, jenomže problém je v tom, že ne všechno, co dělám třeba na streamech, se na ten YouTube dá dávat. Já třeba nechci na YouTube dávat klipy, protože samozřejmě na některých streamech třeba ty nejvtipnější momenty vznikají tak, že zrovna jako vulgární v ten moment jsem byl. Takže by ten klip stejně nedával smysl, protože zrovna by v tu chvíli jako uletělo i nějaký jako vulgární slovo. A teď nedávno jsem zrovna jako postahoval klipy, co mám. A chtěl jsem to hodit na YouTube, ale přesně tam jsem jako zabíjel gobliny v jedné hře. S tím, že jsem ho chtěl skopnout z mostu a on mě sám skopl z mostu. No, tak samozřejmě, jestli toho zanadáváš, prostě, když ty gobliny na tom mostě mláčíš už po 12. a po každý tě to zabije, tak to už ti prostě ulítne. Jo. Nebo jsem tam pětkrát šel v jedné bedně, zemřel jsem na první pasti, na druhé pasti, pak na třetí, na čtvrtý, pak jsem se dostal k té bedně, otevřel jsem ji a to byla taky past. Ne, Takže bože. jsem zemřel po pátý a když jsem se tam po šestý dostal a už jsem i pomocí jako magie otevřel tu bednu, ta past bouchla, já jsem pak vyloučil tu bednu. A Wow. šel jsem zpátky, tak jsem zapomněl, že ty pasti tam byly, na kterých jsem pětkrát předtím umřel. Takže jsem pak cestou zpátky na těch pastích umřel zase znovu i s tím útem, že jo. Bože Takže můj. to jsem jako, jo, pak už prostě jsem se jenom zvedl, odešel tady takhle jako někam pryč. Jo, a začal jsem nadávat tamhle někde prostě na druhé straně bytu, úplně naštvaný prostě. Hej, chápem, okej, chápem, hej. Dobre, máš nejakých obľúbených streamerov alebo youtuberov, ktorých sledováš pravidelne? Určitě mám. Ale nejvíc jako času trávím u Elkana z Gaming Nestu. Jo, to je jako ten člověček, který ho fakt sleduju už od července.
OK. Vlastně kvůli němu jsem se poprvé víceméně, nebo byl to jeden z prvních lidí, který jsem sledoval i na Twitchi, když jsem přišel celkově na Twitch. Já jsem Twitch nikdy nepoužíval. Ale ani jako streamy jako takový jsem nikdy nesledoval. To přišlo všechno až někdy v květnu loni, kdy jsem začal jakoby teda sledovat toho Citrona jako na streamech, jinak jenom videa, že jo, do té doby. OK. Pak jsem si řekl, že zkusím se podívat na live streamy, protože samozřejmě někdo mi napsal komentářů, ale chceš taky zkusit live stream místo jenom videí. Jo, že to říkám, tak já se podívám, jak se to dělá, podívám se na někoho, kdo se tím, dejme tomu, může živit, že jo. Jako nějaká ta, to znamená Citron je člověk, který mě v tomhle tom hodně, hodně baví, protože si taky dává na nějaký věci pozor, není vulgární, jo, taky si jako uvědomuje prostě s těma 260 tisíci odběratelema na YouTube, že tam má nějakou tu komunitu mladší třeba, víš, že jako snaží se dávat si na to pozor. Hej, A hej. jsou tu prostě YouTubeři, kterým je to úplně jedno, nebo streameři na Twitchi, kterým je to jedno a prostě nadávají jako od rána do večera, prostě furt. Hej, jo, tak chápem, jakoby, jo, já si vybírám takový ty, kteří jsou slušný. To samý třeba ten Elkan tady na tom Twitchi, který ho teď sleduju hodně, tak ten je třeba jaký slušný, prostě snaží se víceméně jako nebejt vulgární. Je pozitivní extrémně jako člověk jako takovej, furt se směje, prostě je tam sranda, pobavíš se, takže jako taky přesně ten člověk mě baví. Hej, hej. Čo vlastne tak akož dobrá energie ide z neho, je taká pozitívna, keby. Presne, no, presne. A ako hovoríš vlastne, tak aj z teba akože ide takisto aj na tvojich streamoch, že akože snažíš sa tak naladiť na tú pozitívnu energiu. Ja takže doufám, ja to nemôžu posúdiť, ale ja doufám, že jo. Lidi to říkají, tak ja doufám, že to je pravda. Tak super teda. Dobre, a nejakého veľkého takého streamera, ktorý by ťa napríklad motivoval alebo inšpiroval niečom, vieš, v tvorbe napríklad, alebo youtubera? To je ten Citron, hele. To je Citron. To je za mňa ako veľký človek už. Okay. No. Tak mě přes 4 milionů odběratelů, že jo, tak to už něco je, jako. To hej, no. V Česku dosáhnout milionů je docela těžký, pokud si děláš jenom hry. Hej. Že dneska jsou ty komunity rozdělený, že třeba v Minecraftu máš, já nevím, 200 tisíc lidí celkově, co to sleduje, zbytek už přestal. To máš třeba největší komunitu, podle mě bude mít třeba Fortnite, ale tam se podle mě, teda to vím, že to řešil teď někdo, jak ho tenkrát ten Jirka, myslím, že nebo někdo nazdílel, ale ten člověk hraje jenom Fortnite a ten nevím, kdo to byl. A hraje jenom Fortnite, tak on se dostal na nějakých 400 a nebo co a dál nejde prostě, na YouTube teda. Chápem. No, že prostě dál se nemůže dostat, protože ta komunita není větší, on by musel začít dělat jiný obsah, aby oslovil jiný lidi. No, třeba Steak to má jinak, že jo, ten dělá takový ty věci jako z běžného života, já nevím, slepý mapy nebo nějaký různý taky zajímavosti, nebo nějaký ty vlogy a tak podobně, takže Steaka samozřejmě potom může sledovat větší množství lidí, protože to osloví jak mladý, tak dospělý publikum. Hej, chápu. Když každý si umělo něco svýho, ale když děláš takhle tu hru, tak tam prostě dosáhneš ty komunity, ty hry a dál nejdeš. Je, jedině, že by se robil více dětí, víš, jako, ale. No. Tak investice do budoucna potom. Sice jo, jenomže než ty děti vyrostou třeba do nějakého 8. roku, tak už Minecraft může být úplně pryč, víš. No. Teď jsem to řešil nedávno s někým, říkám, teď si představ, že za 10 let budeš v mladší generaci vysvětlovat, co to Minecraft byl třeba, že jo. Oh, okay. Že se může stát, že nakonec zmizí úplně, jako. On měl velký boom, 10 let tady byl, ale podívej se, dneska Minecraft je málo sledovaný už. Na české scéně minimálně. Dneska jde Fortnite, dneska jde Roblox prostě a už je to asi jinde. No. Wow, to je jinak zajímavé, hej, to nenapadlo jinak, tak to nikdy, hej. Takže jako, je to tak, víš, ale dneska si vem prostě, vyšla Mafia Definitive Edition, byl to boom jak prase, první měsíc a půl všichni úplně hotoví a teď už potom prostě nešikne pes, víš. Vyšlo Kingdom Come, bylo to samý, prostě boom jak svině, když to vyšlo, ale pak nic už. Ale teď vyjde Hogwarts Legacy, ono to vyjde teď záblbě, kdy vyjde tenhle podcast. Bude to boom, ale do 2 měsíců potom neštěkne PS zase. Prostě všichni to odehrajou a podle mě tam taky jako potom to umře, jako všechno prostě dneska. Málo která hra se prosadí na 10 a víc let třeba. Ale zase se jako prostě to upadne, jako všechno. Je to realita. Hej, okej. Vlastne len tvoje streamovanie teda. Snaží sa ísť akože s tým, čo je populárne, alebo robí si len to svoje? Ani ne. Ja si jedu to svoje, co mi baví. Mm-hmm. No, prostě teď jsem odehrál Mafii Definitivku 2 roky potom, co vyšla, myslím, že jo. Jsem ji dohrál teď někdy přes Vánoce. Dohrál tu mapy. Sea of Thieves je tu s náma taky hrozně dlouho. Už je taky stará hra relativně, kecel bych dlouho. No a taky to streamuju až teď, jo. V době, kdy už jako na to hodně lidí. Ne, že zapomnělo, ale ta hra je z roku 2018. Jako. Okej. Začal jsem to streamovat 23 prostě. V roce 22-23. Hey. Na konci na přelomu. Wow, okej. Takže jako víš, nejdu vůbec s tou dobou, jako vím, je to jedno. Hraju si třeba hru z 2 roku, 2-6.
s těma goblinama, jak jsem před chvíli říkal, že jo. Tam to je z roku 2.6 a já jsem se u toho mordoval, protože ty obtížnosti byly úplně jinak dělané v té době. To máš tehdy udělaný tak, že to projdeš i poslepu pomalu, víš co, tak to je jednoduchý všechno, aby to odehrálo co nejvíc lidí. Chápem, hej. A ohľadne vlastne, pardon, green screen a tak to používaš náhodou, alebo nie? Ne, ja mám tady za sebou stěnu a mám tam nalepenou mapu vlastne Eastern Kingdoms z World of Warcraftu, co mi nakreslila kdysi jedna osoba. A pak jeden obrázek, co mám být údajně já na nějaký planetě koukající na Zemi a na Měsíc. Okej, chápem. A mám takhle jako, mám mít takhle jako ruce, jakože mm-hmm. Jakože mi to celý patří, jako spíš takhle jako do stran, ale mám malý záběr kamery, takže jako to. Lebo vlastne, ja som si myslel pred 2 rokmi, keď som vlastne sa snažil rozbehnúť Twitch, neže snažil, mal som tú myšlienku v hlave, vieš. Mm-hmm. Tak vlastne som bol taký, že potrebujem osvetlenie a potrebujem vlastne green screen za sebou mať, vieš. Ale čo si všímam vlastne akože iných teraz streamerov, tak moc nepoužívajú tie green screeny. Vieš, čo myslím, no. To je také? Tak jako třeba teďka taky nemám za sebou green screen a mám za sebou nějakou texturu. Jo, blbne mi tady sluchátko, to křeslo občas zmizí, když se předkloním, třeba jestli zakloním, tak tam se vyskočí. A jo, asi to nějakým způsobem bude zlobit trošku, ale vidíš, že ty technologie nepotřebuješ už ani pořádně ten green screen k tomu, aby to fungovalo. No, jakoby. Takže jako za mě jako ty investice nemusí být takový, prostě pokud máš nějaký počítač, na kterým hraješ, tak si myslím, že stačí to jako rozjet to OBSko a nějaký ten starý internet jakoby, a jde ti to. Mm-hmm. A hlavně jako já si myslím, že ty lidi dneska ani nekoukají pořádně, nesamozřejmě, jo, pokud to bude hodně špatná ta kvalita, tak asi jo. Ale stejně si to najde taky své lidi, protože někdo si dá prostě tu práci, že se s tím streamerem pokusí seznámit a pak si řekne, jestli mu sedí nebo ne, jestli se vrátí nebo ne. Mm-hmm. Ale třeba na tomhle si zakládám prostě já, potom je jakoby jedno, jestli budu mít někdy třeba 100 000 nebo ne. Mm-hmm. No, protože mi jde o to, aby se mnou někdo přišel, chvilku se mnou povídal, zjistil, jestli mu prostě sedím jako člověk, anebo ne. Hej. A pak prostě se Ed se rozhodne sám, jestli zůstane, nebo jestli jde prostě odum dál, řekněme. Okay. No, takový to, že někdo přijde, poslechne si 5 vteřin a zjistí, že téma, který se teď zrovna v ten moment probírá, mě nebaví, já jdu pryč a už se nikdy neukážu, tak to je tvůj boj, jakoby, tak nechoď. Mm-hmm. No. Okay, chápem, hej. Asi bych stejně tomu člověku neměl co předat, jakoby. Asi, no. Víš co? Ohľadne počítačov a týchto vlastne vecí si v pohode, akože, hej? Akože máš super počítač, tak akože... Jako neviem, jestli to je super, před 3 rokama, když som to stavil, to asi super bylo. Byla to taková ta vyšší střední třída. Mm. Takže jako neviem, jestli jak se to drží, já to nesledu ty novinky, jo, absolutně. Od té doby, co se začí stavit počítače na těžní kryptoměn, tak já se absolutně ztrácím v tom. Chápem, hej. Ale jako třeba můj první počítač, to je elektrikář, elektrotechnik, jo. Má ještě vysokou elektroškolu, takže on si ještě i s relativně dobrým platem z práce, který měl, když jsem byl mladý človíček, tak když se objevovaly počítače, tak on si vždycky nakoupil komponenty a stavil se to doma. Wow, okay. A můj první počítač byl ten, že mi řekl, chceš počítač? Říkám, no jako jo, tak tady máš bednu z komponentu a když si z toho počítače stavíš, tak máš počítač. Wow, dokud to nepochopíš, tak počítač mít nebudeš, víš co. Samozřejmě mě jako asistoval, abych tam něco nezlomil nebo takhle, ale stejně to všechno bylo jakoby pro tátu v tu dobu díly, který jako už byly třeba starý aut, jakoby, jo, takže kdyby se to rozbilo, tak z těch 5 grafik se jedna prostě vydaří, dejme tomu. Ale v té době ty posuny byly taky trošku jiné. A to je super, co mi páči, no, tak je to ona, víš. Takže jako můj první počítač jsem si sestavil, samozřejmě pod dozorem táty, jako nebylo to jako to, ale sestavil a pak už to šlo, že jenom vyměnit základovku, vyměnit grafiku, vyměnit ramky, jo, procesor prostě a tak jako to postupně jede do teďka, no. Stejnou case celý život prostě a jenom si tam prohazuju komponenty. Okej, chápem, hej, to je super ako, hej. Mm. Dobre, či vlastne ohľadne tvoje streamovanie a ešte, ak by si chcel niečo povedať takto na konci, alebo niečo spomenúť, tak môžeme ešte začať nejakú tému, ak by si chcel, čo som zabudol napríklad, alebo nepovedal. Myslím, že si sme to zapomneli, to už je ranec. Hej, vlastne máme akože tvoje ciele, hej, a vlastne asi vieme, že čo na tie ciele by si mal robiť. Práve som zistil, vlastne green screen asi nepotrebujeme, hej, počítač máš v pohode, aktívny si. No. Čiže môže tie emócie, hej, iba, to je asi tak všetko, je taká maličkosť, to dáš za 2 dní. Aby taký robotický proste, no. Chápem, hej, okej. Dobre, čiže tým pádom ukončujeme túto časť.
o streamovaní a ideme vlastne na ďalšiu časť, kde vlastne zistíme niečo viacej o pánovi Tassisovi. Čiže to bude funny. Dobre, pán Tassis, mám tu takých pár otázok, ktorých sa vlastne pýtam každého, aby sme vlastne zistili niečo viacej o tebe, hej? Čiže vlastne už, keď ste pozerali predchádzajúce tutlesky asi, tak viete, o čo ide. Čiže prvá otázka, máš nejaké životné motto, ktorým sa riadíš, pán Tassis? Ale třeba na maturitním plese se mi ptali na to samý a že to tam řekne ten moderátor a mi se hrozně v té době zalíbilo, že někteří lidi jsou jako svíčky, zapálí sebe, aby dali světlo ostatním. Okay. To je hodně pěkný motto, to je takový, že já se prostě snažím, když vidím nějakou příležitost, tak pomoct. Vidím někoho starého člověka, kde tamhle z krámu vleče tašku dvě, sotva jde a ještě vleče ten nákup, tak prostě se tam chcete s tím pomoct, třeba do toho auta, nebo já nevím, aspoň tu zastávku třeba to dones. Hej. Jo, prostě takový ty věci, jako snažím se vždycky nějakým způsobem šířit kolem sebe to dobro. Hej. Já si pak večer sednu, kouknu se takhle z okna a řeknu si, jako, že ta máma to vidí. Víš, to nestačí. Jako jo, být prostě asi jako dobrý člověk. Takový jako moto, no. Hej, chápem, že jsi taky vlastně skrytý Superman, jaký by, hej, tak to. To zase asi ne, jako já si myslím, že to je podle mě věc, kterou by měl dělat každý z nás. To jako není o tom, že Superman nebo něco takového, to vůbec nechci, aby něco takového bylo. Mm-hmm. Ale je to prostě o tom, že si myslím, že každý z nás by takovýhle věci měl dělat automaticky. Vždycky. Vidím člověka, který je můj soused, jak jde do baráku, vnese nákup, tak já jsem mladý člověk, tak prostě ten nákup vynesu. Neptám se. Dobrý den, rád vás vidím, vezmu nákup, jdu nahoru. Jo, jako než to ukradu, ale chápeš. Chápem, hej, to je super, jako, no, tak to ona. Jako, podle mě má někdy z nás prostě. Vidím něco, někomu se něco děje špatného, někdo se tváří smutně, ale ty v Anglii to znáš, ne? Tam jdeš po ulici a 6 z 10 lidí se zeptá, jestli jsi v pohodě, když se tváříš smutně. Mm-hmm. Hej, jakože hej, tě se snažím jakože být taky to. Vlastně jsem jakože jak ty, víš, celkovo, že jako hej, pomáhá jakože každému, a když ho nepozná toho člověka, víš, že vlastně pomoct mu nějako, jak potřebuje. OK, krása, jakože pěkné životné moto, jinak páči sa mi, to si zapíšem potom. Dobre, ak by peniaze neboli žiadny problém, kam by si šiel na dovolenku? Teraz, že ti vlastne kúpim dovolenku, kam chceš ísť. Nekúpim, hej, ale... Jo. Jako, ja rád cestuju. Ja hodne rád cestuju. Okay. Takže kdyby peniaze neboli žiadny problém, dej mi plnú nádrž a dej mi volnú ruku. OK, tak to, hej. Asi, nebo úplne ideálne mi dej nejakú kartu na nejakú benzínku, ktorá platí celosvietovie. Okay, jenom, okay. Jenom na naftu, ne ako nic inýho, proste fakt na naftu. Wow. A nech mi dej mi volnú ruku a ja jedu. Okay. Já jsem takový, já si čistím hlavu, když můžu, že prostě jsem do toho auta a jedu se někam projet. Tady mám chráněnou krajinnou oblast, tady mám vlastně německo-český pohraničí, taky krásné lesy, jsou tam nějaké fabriky po válce třeba rozbořený, jo, starý. Jsou tu nějaké cínové doly, tamhle uranové doly v Jáchymově. Já mám tady okolo sebe spoustu míst, které rád navštěvuju, prostě, když si potřebuji čistit hlavu. Jsou tu pískové doly, pískovny, tam přijedeš, vypadá to jak na Marsu třeba, nebo wow. Jak Tatooine, prostě, jo, tam přijedeš a jsi na písku, všude jenom písek a stromy, mezi pískem. Je úplně fakt jiný jako vesmír, jo, prostě. Takže jako, když jde o tohle, tak moje jako vysněná dovolenka je, dej mi plnou nádrž a nech mi jet, kam chci. Já jakom dojedu, tam přespím a jedu dál. Wow, to je super inak, no. Jako bych v pohybu, no. Čiže neplánuješ akože nejakú pláž alebo také niečo v Taliansku? A tak tam bych třeba taky dojel. No, hej. Tak... Jo, jako když bych měl tu volnou ruku, tak já bych dojel třeba tam, pak dojel třeba do Řecka. Jako není místo, celý svět. Wow. Vidět všechno na světě, každý kamínek ideálně, prostě vstřebat tu energii každého toho místa. A každý místo má něco do sebe, Grand Canyon, Aljaška, Afrika, to je úplně jedno, prostě Japonsko, každý má svoji kulturu, svoje kouzlo. Já jako, že bych byl přímo koncentrovaný na jedno místo, ne, ideálně zažít, vidět co nejvíc. Wow, nádhera, pěkně, jako wow, velký respekt asi. OK, a popřípadě vlastně, kdyby se chtěl někam přestěhovat a žít tam, co by to bylo? Kdyby se chtěl někam přestěhovat a žít tam, ale jako kdyby to bylo teďka, tak je to někam, kde je hodně rušno. Jo, kde bych to měl blízko všude. Okay. Jo, takže nějaký fakt velkoměsto, kde bych prostě měl, já nevím, za barákem kino, za barákem z druhé strany třeba restauraci, z další strany, já nevím, metro, z další strany, jo, a prostě abych to měl taky jako easy, všude možně. Mm-hmm. A kdyby to mělo být v pozdním věku, tak asi někde tak do 20 km od Brna, někde nějaký domeček na vesnici. Okay. A tam musím tak jenom jako chillovat. Jo, dát si vínko prostě, grilovat večer něco pro děcka třeba, víš, nějaký maso prostě ve grilovačku, prostě něco ve starou táborovou hudbu prostě. Tak, hey. Víš, takový ten už jako hej, Benze.
Tak dúfam, že ti to raz splní teda jednou nejaký, vieš, ako pravidelné Ja ako streamové a doufám tak. taky, no, bylo by to hrozně super. Nevím, jestli ze streamu nebo z něčeho jiného, ale jsem takový podnikavý člověk, snažím se vždycky najít něco nového, něco zkoušet. Víš, rád zkouším jiné nové věci, takže třeba něco vyjde jednou. Hej, hej, dúfam, no, akože, hej, okej, okej. A také nejaké obľúbené mesto, alebo nemáš nejaké, akože, také zahraničné, že napríklad New Ale York, alebo... zahraniční jako... Nevím, jestli přímo zahraniční, ale třeba mi hodně to Brno láká. Jako celkově. Já se tam rád vracím na tu Moravu i na dovolenou. Na to Brno, Znojmo, tady ty místa, Mikulov třeba. Takže jako není to přímo město, je to kraj. Jako, když já se rád vracím na tu Jižní Moravu celkově. Hej, No, tam chápem. jako od Šiklandu, od toho Westernového městečka, prostě co tam taky někde jako na hranicích s Vysočinou cca, s Moravskoslezským, tam jako severnější trošku. Až prostě po tu Vranovskou přehradu. No, až po Tatry, no, jako by teoreticky, když to tak vezmu, protože Slovensko, tam jsem sice byl jednou v životě, ale asi jsem si to totálně zamiloval. Au, okej. Okay. Jsem byl jednou na týden v Bojnicích a projezdil jsem pak zase celý Slovensko a jako super. Ale že jako do Tater, pak druhý den, já nevím, jinam a tak. Takže jako, přesně, no, já jsem takový, že jako bych stejně zůstal na místě. Chápem, super, hej. Dobre, tak už sú vlastne v Bratislavi Brno, ale nie teoreticky, tak možno sa stretneme takto niekedy raz. Okay. Třeba jo. Na a pak by som bol taký, viď, třeba. Ex přítelkyni na celý leto sme si udiali takhle dovču i s brigádou vlastne v Velsu, teda ne v Anglii. V Velký Británii ve Velsu sme byli. Bolo taky fajn. Okay, okay. 18, viď, taký ten teenagerský sen, jakoby. Vzít si proste frajerku a podletieť spolu proste jak ve filmu. Bolo fajn. Chápem, hej, super. To je vlastne tvoj taký vzor, alebo hrdina vlastne, taký, vieš... Ale asi tá máma, jako, máma s tátou. Hej, okej. Okay. Táta, že to všechno ustál a že taky prostě nikdy jako nešáhnu třeba po flašce nebo po něčem. Vždycky se snažil mít tu pevnou ruku, zároveň i trošku jako nahrazovat to, že si třeba o lásce a o těchto věcích nepopovídám s tou mámou. Že jako na jednu stranu se snažil být přísnej, jako bude to striktně takhle, nebo prostě budou nějaký sankce. Hej. Ale na druhou stranu, ale jako prostě to je ve vztahu normální, jo, to se děje prostě, s tím jsem si prošel taky v tvém věku. Víš, taky, takže jako táta a samozřejmě ta máma, no, byla úžasný člověk prostě. Hej, to jsou taky tvoji hrdinově vlastně. To já si myslím, že takhle by to měli mít všichni, jako ty hrdiny v těch rodičích. Samozřejmě jako já jsem taky na tátu nadával celý dětství. Když mi prostě řekl, v 7. třídě, že v 17.30 mám být doma a když jsem přišel v 17.30.05, tak už byl zarach na týden prostě. Tak si člověk zanadával, jako nechápal to a dneska si říkám díky bohu za to. Že ty mý spolužáci začali chlastat v té době a já mám klid, víš co. Hej, to je ta sranda vlastně, že to neskôr pochopíme tých rodičov, že vlastně... To nakonec to pochopíš, no, přesně, že to nemyslíš jako, špatně. To je ta sranda, hej, prostě například učitelou v škole, hej, pochopíš, že prostě, wow, okej, okay, mali pravdu. Ne vždycky všetky, ale jako někdy. No, jasně, samozřejmě. Že nechceli nám jako zle ty ľudia, vieš, tedy. Oni se o nás báli například a chceli nám dobré a... Přesně tak, no. Je to také, no. Dobré, dobré, chápem. Ak by mali zajtra koniec sveta, čo vlastně by si dneska robil? Kedy by si vstal, povedz mi tvoj... Bej to všední den, tak asi snídaní s Tasem. Jako to je prostě klasika. Čau ty lidi, dneska máme před sebou poslední den, prostě pojďme si tady zahrát koule, pojďme se pobavit, zaspomínat na ty nejvtipnější momenty. Ale pak bych chtěl za tátou, určitě bych mu poděkoval za všechno, co pro mě kdy udělal, že mě vždycky podpořil. Jel bych se podívat za ségrou, za neteří, jo, pak zapálil máme svíčku a rovnou, když bych tam byl, jakoby, protože ségra bydlí v tom městě, kde vlastně jsem vyrůstal, já už jsem jinde teda. No a pak bych se jel podívat za těma lidma, kterých mi vždycky nejvíc záleželo, prostě pozdravit je, jo, za dlouholetou kamarádkou, za mým nejlepším kamarádem, prostě, tak. Hej. Jel bych to takhle jako všechno navštívit, pozdravit a tak, a pak už jenom čekal, jaký konec světa by to byl, no, jestli by to byl třeba meteorit, tak bych se asi večer někde vyval na kapotě a jenom koukal, jak se to blíží, prostě, užíval jsem ty záře, ty světlo třeba. Víš, ty poslední momenty, já jsem takový, jakože asi bych to bral, jako, tak se to nezměníš, tak si to pojď užít, prostě. Ale na všechno hledám to pozitivní, jakoby, no. Snažím se. Chápem, hej. Tako fakt super myšlení jinak, velmi se mi to páčí. Jsi velmi jako tak skromný a dobrosrdečný člověk, víš, že... Vy negativní, tak jako proč? Víš, co z toho máš, akorát se ti to vrací. No, já tady budu na tebe negativní, budu ti tady prostě se smát, nadávat za něco, prostě víš to. A ve výsledku potom jednou se mi to vrátí. Třeba. Vždycky, vždycky prostě. Já vím, že jo. A to samé to dobrý se ti jednou vrátí.
Hej. A já třeba, je to blbost, ale já když vidím, že někdo jede a u nás je povinný svítit, že jo, No, jako no. sám v autě. A vidím, že proti mě jede auto a nesvítí, blikám na něj a pak jednou zapomenu rozsvítit světla a týpek hned v první auto na mě bliká. Prostě říkám si, Presne, hej, no. vrací se mi to prostě. Je to malá Presne. blbost, ale vrací se mi to, protože za zatáčku z těch policajtí už by mi brali, že jo. Presne, no, akože, hej, to máš pravdu, Takže inak. jsou to malé věci, ale vrací se to vždycky. Všimáš si to, no, a ja si to všimám vlastne, keď takéto sa ti niečo vráti potom vždycky, hej. Ako z Když se kar... soustředíš na ty pozitiva, tak to pak vidíš. Když na ty negativa, tak vidíš ty negativa, ale sám se pak stahuješ do těch negativ. Jakoby. Je to, Hej. co vyhledáváš, to seš. Hej, ono sa vlastne hovorí, akože je také staré príslovie vlastne, že v tebe sa akože bijú dvaja vlci, jeden je dobrý, jeden zlý a Jasně. ide o to vlastne, koho krmíš, vieš, Jasně, akože přesně. Přesně myšlienkami, tak. čiže je to tak. Přesně tak. Dobre, myslíš si, že vlastne tvoj čas využívaš naplno, alebo by si mohol robiť ešte niečo lepšie v tomto, okej. Nevyužívám. Vím, že ne. Jako, i když třeba jsem blázen, poslední dobou hodně lidí jako mi říká, ty ves brzdi, prostě streamuješ tady 6 hodin a pak, já nevím, ještě to, za 3 hodiny třeba zapnu, nebo jak stávám v 5 ráno, že jo? Já teď stávám v 5 ráno, abych dal stream do 8 a pak třeba, já nevím, si jdu ještě lehnout, jo? Nebo jsem měl celonoční streamy, pak jsem hodinu měl pauzu mezi vlastně čtvrtou, pátou, když jsem si šel dát snídaně nebo něco, prostě opáchnout si obličej a od 5 do 8 jsem jel, pak jsem se jeden prospal, že jo, musím to replay. Takže jako jo, tady to jako mi lidi říkají, že to třeba přeháním a já třeba zase na druhou stranu vím, že tam jsou pak ty momenty, kdy si jako lehnu a 3 hodiny nic nedělám. Já třeba dnešní ráno je to krásným ukazem, já jsem se zbudil vlastně v 7, už jako automaticky, jak už toho nastavení, jak jsem se zbudil v 7 a mohl jsem vstát, mohl jsem se tady připravit trošičku, abych neměl třeba ze začátku ještě asi takový chrapavý hlásek, který už se mě to asi trošku rozjelo. A místo toho jsem se tady tak válel, až prostě dokud pak jako v těch 8:30, teda 10:30, jako říkám, ty už bych mohl, jako. Hej, okej, chápem. Či vlastne myslíš si, akože mohol by si ten čas aj trošku využívať lepšie, hej, akože v živote. Že jako kdyby jsem tady ten čas třeba po streamu nebo před streamem, si jenom vzal těch, já nevím, 10 minut a na 4x si natočil začátek videa, co budu dělat, pak zapl ten stream a po streamu zase třeba udělal nějaký, já nevím, 10-20 minut do toho dál, ještě navíc, jakoby, tak můžu být asi i pravidelný ty videa. Jenom se bojím toho, že já třeba na těch streamech kolikrát fakt nic nedělám, jenom kecám s lidma. Víš, když třeba hrám Minecraft, tak já tam jsem schopný 2 hodiny jako skákat z bedny na bednu, nedělám nic, jenom odpovídám na chat, což je dobrý téma, že? A pak vlastně ty videa by byly takový, že by vycházely třeba častěji, ale vlastně, jako když se na to podíváš, tak jsem to video neudělal nic. A teda si řeknu, to radši nevydám nic. Než Chápem. aby to, než aby to bylo video o ničem, tak radši neudělám nic. Jo, taky Hej. jako. Chápeš? Chápem, veľmi dobré, hej. No. Hej, ale vlastne nemám túto otázku, ale spýtam sa ťa, to vlastne napadlo, že či si vlastne v nejakej komfortnej zóne, či si spokojný sám so sebou celkovo, akože to, čo robíš, čím si, akože či si v takom chille, vieš, čo myslím? Jako jestli jsem prostě v pohodě, jo, s tím, co dělám. Hej, či sa cítiš byť komfortný vlastne každý deň, Jo, akože v jo. komforte, Já třeba na tomhle si taky zakládám. Ví to o mě ta moje komunita a říkám to od začátku, že pokud se ráno zbudím a řeknu si, že dneska fakt tu náladu nemám, což si myslím, že tak do 2 měsíců přijde, protože se blíží to výročí určitý, který já jsem hodně negativní člověk, jakoby myšlenkama. A tak vím, že do 2 měsíců přijde období, kdy bude takový asi u mě troškový úpadek. A to je přesně já, když jako se zbudím a první moje myšlenka není pozitivní, tak já řeknu lidi, dneska stream nebude a nebude. Protože to nechci dělat na sílu. Jo? Hej. Jakmile by to bylo na sílu, tak ty lidi stejně poznají, že se necítíš dobře. Jo? Chápem. Když já tady budu potom na tom streamu mluvit a necítím se dobře, tak ty věty nerozvineš tolik. Nemáš tu chuť do toho vůbec mluvit, že jo? Takže prostě Hej. jenom, jak se máš, jo, dobrý. OK, co dneska dělal? Nic. Víš, a už by to vlastně jako Čo, postupně se hej. jako dostal do tohohle a ty lidi si řeknou, tak s nimi dneska nudáru jinam. Hej, chápem. Jo, takže prostě pokud se dneska necítím fakt jako 100% na to, že jsem schopný s lidma komunikovat, tak radši napíšu třeba ten Discord do oznámení, ale lidi dneska nic nebude. Teď pak jako dobrý je, že měsíc a půl jako to nemám, ten pocit v tobě. Hej. Ale jakmile zase přijde, tak vím, že to zase udělám takhle, no. Okej, hej, chápem. Vlastne na tú komfortnú zónu som ako naražal v tom zmysle aj, že vlastne ja keď som ako v komfortnej zóne, tak vlastne prestanem akože rásť, vieš. Jasne, rozumiem, rozumiem. Lebo vlastne ako keby, že nerobím nič extra, čo mi vlastne namáhalo akože mňa alebo moju hlavu, vieš, že To je proste. otázka, no, protože já třeba tu komfortní zónu beru ten stream. Jo.
Okay. Ale samozřejmě se musím cítit komfortně i jako IRL, to jako v tom žádná, ale pro mě je ta komfortní zóna to, že jsem na tom streamu s lidma. Což Chápem. vlastně a je automaticky, dejme tomu, už vlastně dělá to, že rostu, ne? Hej, Že hej. kdybych byl offline, tak jsem mimo tu komfortní zónu momentálně, asi jsem si to fakt tak nastavil. A tím pádem vlastně mě noví lidi nenajdou třeba, že? Takže vlastně ta moje komfortní zóna je to, že já jsem tady na tom streamu, ale musím se cítit komfortně jako náladově a takhle. Hej, A hej, samozřejmě. Takže vlastně jako ta moje komfortní zóna je vlastně to, co mě jako nezaručuje, ale může zaručit ten růst. Že? hej. Hej, hej, chápem. Vlastne narážame na to, kebyže, akože keď som ja bol v Bratislave, ešte keď som žil ešte 4 roky dozadu, tak vlastne ja som sa ocitol v takej komfortnej zóne, že mal som akože všetko viac menej. Mal som dobrú robotu, vieš, Jasne. a tieto veci. Lenže vlastne vedel som, že pokiaľ zostanem v tej robote, no, tak budem v tej robote do 70 rokov a potom idem do No dôchodku. jasne. Vieš, lebo tak to bolo komfortné proste, že úplne super. Jasne. A proste pokiaľ nič nezmením v tom období, tak proste tam zomrem, vieš čo myslím? A proste No rozumiem, no to by bolo rozumiem. všetko, čo by som dostal od života, chápeš? Tak to je třeba jako důvod, proč já hodně ty práce střídám. Okay. A já jako já byl jsem na stavbě, čistil jsem nádrže s naftou, prostě na benzínkách. Jo, pak jsem byl v elektrooboru prostě ve výrobně, jo, byl jsem na takové firmě, co funguje jako pošta v podstatě. Takže to byl jsem ve skladech různých, jo. Pak jsem jako zkoušel různý místa, byl jsem řidič v dopravě prostě, jo. Zkoušel jsem jedno, druhý prostě, ale já nevydržím dlouho u něčeho, jakoby. Kromě těch streamů, no. Jako teď teda nevím, nemůžu to posoudit zase jako dlouhodobě, ale momentálně jsem v tom, dejme tomu, 8 měsíců a baví mě to. Okay, Jo. Akorát chápem. teda nějakou dobu na YouTube, nějakou dobu na Twitchi, ale baví mě to víceméně furt stejně, akorát víc a víc si myslím. Že je to možná něco, že jsem jako našel, že OK, tohle by mi asi bavilo víc, jako i toho zůstat. Než třeba to, co jsem jako do teďka zkoušel různě. Jako neříkám nic, doprava, řízení auta mi baví furt, ale když pak 16 hodin denně musíš být prostě za volantem a jezdíš takhle jako mezi dvouma městama, které jsou od sebe 130 kilometrů prostě, Hej, tak chápem. ti taky začne už trošku hrabat. Chápem, chápem. A vlastne som si akože hovoril, že vlastne akože keď v tom živote akože nič viac nedosiahnem, tak vlastne ja som si vždycky hovoril tak, že vlastne akože niečo dosiahnem v živote viacej, tak akože občas musíš proste aj padnúť na to dno, vieš. No, to znám, Vieš, myslím, že. Čiže vlastne ako v no. Bratislave som viac menej akože všetko predal, čo som mal, opustil som moju komfortnú zónu a vlastne začal som akože v Anglii akéby od nuly, vieš, proste s tým, že teraz ty vole bojím akéby o život. O prežitie doslova, Jasne, vieš, musím no nájsť jasne. dom, musím nájsť robotu, vieš čo myslím? No jasne, A no išlo jasne. vlastne o to, že vlastne ja som síce padol, ale teraz som zase trošku vyššie, ako som bol v tej Bratislave. Vieš, čiže taký Ale trošku zase už si challenge. třeba na svém vrcholu, jakoby, no. No hej, ale stále proste viem, že jedného dňa musím zase padnúť, aby som bol zase ešte trošku vyššie. Čiže možno, že jedného dňa zase opustím Britániu napríklad, vieš No toto. jasne. A napríklad aj pri tom YouTube tiež som našiel komfortnú zónu. Vieš, že proste už, akože, už to bolo také, že vydával som videa, ale už to bolo také, že á, okej, okay, tamto, tak som vlastne opustil tú komfortnú zónu, zase začal som akoby robiť Twitch, čiže akoby novú challenge zase som si našiel, vieš. A proste napríklad spávam 6 hodín príklad, vieš, a proste predtým som spával 12 hodín krásnych, vieš, som sa krásne vyspal do ružova, komfort, všetko, brutál, vieš. No jasne, no. Ale teraz zase mám niečo, na čom zase makám, vieš, aby som vlastne dosiahol zase niečo viacej v živote, vieš, že proste, akoby mučím samého seba, doslova. Vieš, čo Teď myslím? otázka, no, jestli se do toho takhle jako třeba tlačíš, nebo jestli se jako takhle mučíš, nebo ne, No, protože mučíš, hej, že. třeba, jo, mě to třeba baví, že jo, takže jako já jsem ochotný kvůli tomu si přistat. Oni jako všichni říkají, ty jsi blázen, ty streamuješ 5 ráno, ale ono potom ráno tu máme fakt takovou super atmosféru, když se tu sejdou prostě ty lidi, kteří jdou do práce, třeba na cestě do práce, v autobuse nebo v tramvaji, že jo. Potom se tu sejdou ty lidi, kteří jdou do školy, jo. Taky samozřejmě je, že dneska mě čeká písemka, že jo, teď nad tím přemýšlíš tu autobuse, ty krásu, ani nenapíšu, ani nenapíšu. Já jsem zapnul Marbles, že jo, zapnu Marbles vždycky ráno, lidi si zahrajou koule, pokecám u toho, zakoulíme se tam, že jo, společně. Když Hej. někdo vyhraje, tak třeba řeknu, hele, dobrý, OK, teď jsi první a takhle dneska napíšeš písemku, jo, kterou dneska máš za jedna prostě. Ale to člověka to tak jako podvědomě povzbudí. Hej, Víš, že v něj někdo vlastně jako věří, ale ne jako tím stylem, že jako že musíš napsat tu písemku, jinak dostaneš za 5, ale že to je hej. vlastně taková ta obrácená psychologie, dejme tomu, víš, že Hej. vlastně ty jako tomu člověku nedáváš jako musíš to napsat, ale spíš jako věřím ti, že to napíšeš. Víš, jako, že to je takový jako jiný druh podpory a ono pak ta cesta do té práce těm lidem taky utíká trošku rychlejš, jo, jdou do té školy třeba, do té práce pozitivnější.
Pak třeba přijdou lidi po noční, jo, taky třeba mají toho plný zuby, chtěli by se lehnout, ale přemýšlí, co se třeba v té práci stalo, jo, že se něco pokazilo, přemýšlí nad tím ještě doma v posteli, nemůžu spát, zjistí, že tam někdo streamuje v 5 ráno, tak se tam jdou podívat. A taky jsem takhle našel pár lidí, kteří mě sledují od té doby, jo, že si tam jako mohli ty myšlenky vyčistit vlastně po té práci a pak v klidu spát, jakoby. Hej, chápem, No, chápem. takže je to takový krásný střed vlastně tří lidí a na tom Twitchi jsem fakt jako podle mě tady v Česku jsme tam jako jediný zbytek tam mají puštění záznamy na nějakých sabatonech nebo něčím takovým. Jo, že jako nechtějí ukončit stream, ale šli si omele hnout, tak tam pustili záznam toho streamu, že to je vlastně ten denní znova. Hej, Dokud se, neprobudí, pak zase jdou dál a zase v noci pustí znova ten, že jo, že vlastně za každý sub třeba 10 minut jako streamu navíc. Já mám něco takového, tak tam běží takhle pár sabatonů a pak já, který tam snídám. Jo, ještě je tam teda jeden člověk, který jsem našel taky, že snídá takhle. Nějaký pán a ten tam projíždí snad ty novinky nebo nějaký zprávy. Chápem, No, takže já chápem. snažím takhle po ránu těm lidem prostě ty cesty zpříjemnit, to vstávání a tak. A vždycky udělí si kafe a tak. A sedni si, pustím je prostě, poslouchej, pobav se a řekni mi, co tě Pokecáme. dneska čeká, na co se těšíš, na co se, čeho se bojíš. Hej, Tak, no. to je super, no vlastne takáto aký motivácia zo začiatku dňa viac menej, hej, podpory a tak. Čakže dosť ľuďom chýba tá podpora napríklad, hej, spomeňme, Mě alebo třeba tady to tenkrát hrozně pomohlo, že já jsem si právě řekl, že jako první myšlenka dne ti určuje celý tvůj den. Minimálně 80% tvýho dne to určuje tvoje první myšlenka. Prostě jestli se ráno vzbudíš a ty vole, zase pondělí prostě, tak celý den budeš takový, ježiši, zas tohle, ježiš, zas tohle a tohle a ty, víš, ale celý den se s tebou vleče. Hej. Jo, ale když se ráno vzbudíš a je, on je prostě můj oblíbený streamer je online třeba, je to blbost, ale není, protože už jako první myšlenka je radostná. Hej. A tím pádem už se ten den jako tak podvědomě začneš ze všeho radovat. Hej, chápem, Jo, no. je to tak Akože prostě. I z těch nek... ja keď som jel tramvají, vieš, a som si pozrel vlastne Twitch, vieš, a tam, že je, Tasis je online, vieš, raňajky s Tasisem, tyvo, tak idem ho pozrieť, vieš, ale vieš, že som akože bol bez slúchadiel, som bol vlastne Jasně, tramvají, jasně, já vieš. vím, no. Tak som ťa akože došiel pozdraviť, vieš, poprvé pekný deň a No, tak jasně, ďalej, no. ako taká dobrá A nálepička, právě no. jako ty lidi tam vždycky úplně ráno pokecají, suprově, víš to. To fajn. Hej, okej, okay, Tasisi, ak by som mal ešte nejaký záverečný odkaz pre svojich divákov, budúcich divákov, alebo tak, môžeš to teraz vlastne povedať im. Závěrečný odkaz pro mé diváky. Lidi, jestli se na mě budete podívat, tak u mě nebuďte prosím toxický. A nechtějte se mě na IP serveru. A vlastne ešte mi povedz rozvrh streamu vlastne, že kedy streamuješ teda, akože každý deň? Podle chuti, podle nálady. Okej. Zatím chtěl jsem od nového roku zavést rozvrh, že bych třeba dal 3 nebo 4 streamy jako týdně. Bych to jako osekal ještě trošku. Protože momentálně já tím, že každý den jsem live, tak není vůbec kapacita na to se věnovat třeba střihu, jo? Nebo něčemu takovému. Protože ještě pak třeba po streamu mi zavolá táta, že, nebo jsme domluveni s tátou, že potřebuje s něčím na zahradě pomoct, jo? Nebo něco, takže samozřejmě pak ještě třeba takhle mizím, jo? Nebo jsou jiné věci, které prostě řešíš v životě. Takže samozřejmě jakoby nemůžu potom, už nemám tu kapacitu ještě se věnovat ten střih, prostě to bych fakt potřeboval 30-hodinový den třeba. Chápem, chápem, Takže jsem chtěl osekat streamy a místo toho se věnovat právě i tomu YouTubeu trošku, začít to jako tak rozdělovat, zatím třeba jako víc Twitch, méně YouTube, ale postupně to třeba dostat tak jako rovnoměrně, 3-3 a den volna třeba. Jo, ale jako zatím to, no, zatím jsem zůstal u toho, že fakt streamuju každý den. Začíná to v 5 ráno, snídaně s Tasem, 5 až 8. Jo, v 8 někam zajdem, nebo to rozpustíme, oni stejně si jiný dojdou do školy, takže tam třeba z 9 lidí mám pak 2. Jo, co třeba zrovna nikde nejsou, nebo přijeli z noční, nebo to, ale ty jdou spát, jo. Takže vlastně těch 8 je takový ten čas, kdy všechno jako končí. Pak zapínám odpoledne nějakou hru, prostě nějaký gaming stream, jo, to už nemá hrajem prostě. Rozvrh to nemá, je to podle chuti a podle mých časových možností ještě mimo streamy, jakoby, co mám prostě nějaké povinnosti a tyhle věci. Okej, chápem. Dobre, dámy a páni, čiže toto by bolo všetko pre dnešný dotleskás. Bol tu so mnou pán Tasis. Zdravíčko, díky, doufám, že vás to bavilo a snad vás někoho z vás uvidím. Mě. A vidíme sa opäť o týždeň pri ďalšom dotleskáste, tak čaute. Čus a nebuďte toxický. Yes.